žena, takže vlastně nám to sugeruje, že my neumíme mluvit o hovorech a že je to nějaký problém, o kterým stojí za to debatovat. Že je to nějakým způsobem podstatné. Což je vlastně, už to, že řekneme, že neumíme mluvit o Romech, něco znamená. Nás to téma napadlo hlavně v souvislosti s tím, co se odehrávalo v Břeclavi a s tím, jak o tom psala média. Že nám přišlo, že třeba o romské kriminalitě nebo o takovýchhle prostě událostech ta média píšou určitým tendenčním způsobem. A že to, jak ta média o tom píšou, že je vlastně odraz, takže je to v nějakém vztahu s tím, jak my, jako jejich konzumenti, o tom mluvíme. Takže to není jenom o tom, jak se o Romech píše, ale i o tom, jak se o Romech mluví. A já bych vám tady představil, měli jsme tady mít 4 diskutující, máme tady jenom 3, ale máme tady 3 experty, expertky. Bohužel ten můžeme dorazit Roman Krištof, který je na plakátě, ale on vlastně nám, takže Romanovi Krištof přejeme, ať se uzdraví. A máme tady Alici Hrákovou, aktivistku, novinářku, je tak. Getofestu. Pak je tady Kamila Zlatušková, producentka a režisérka cyklu Ptáčata v České televizi. A pak je tady Renata Hráková z IQ Roma Servisu. A společně bychom tady měli nějakým způsobem probírat otázku, jak se o Romech mluví a jestli je to špatně, jaký je s tím nějaký problém, jak to dělat, abychom o Romech mluvili správně, a potom případně se dotknout té role médií v nějakých konkrétních případech, viz ta Břeclav, viz tady tohleto. Takže já to nebudu nějak zbytečně tady natahovat a rovnou bych se zeptal teda našich hostů, co je podle vás problematického na to, jak se u nás mluví nebo píše o Romech. Kdo chce začít? Kdokoliv může. Chtěla bych vás přivítat v dnešní diskuzi, na jaké jste všichni přišli. A když jsem přemýšlela tady na tuhle otázku, co je problematické o tom, jak se mluví o Romech, tak první věc, která mě napadla, je ta, že pokud teda budeme brát, že se o Romech mluví a mluví se o nich v tom velkém kontextu v médiích, tak bude třeba brát ten fakt, že média jsou trh jako jakýkoliv jiný trh, jakýkoliv jiný trh mají svoje cílové skupiny. A to, že existuje bulvár typu server novinky.cz, jako je Blesk, jako jsou Krimi zprávy na Primě, tohle všechno prostě má svou cílovou skupinu a vulgarizuje a bulvarizuje všechny věci, o kterých píše, včetně romské problematiky nebo věcí, které jsou s tím spojené, a určitým způsobem prostě cílí na ty svoje ovečky, na ty lidi, kteří jsou prostě konzumenti bulváru, a to je prostě fakt, s kterým jako těžko můžeme něco dělat. Ten jejich styl prostě pilí a bude vždycky takový, je, to znamená bulvární, prostě zhrubující informace, překrucující informace, a to je věc, kterou můžeme kritizovat, ale těžko ji můžeme změnit. Takže otázka je potom pro lidi primárně teda z médií, jakým způsobem o těch romské problematice nebo věcí, které se Romy týkají, jak o nich mluvit v podstatě jinak, kde si hledat ty prostory, které už se neprotínají přímo s tím bulvárem nebo s tou cílovou skupinou toho bulváru. Takže jaké hledat jakoby cesty jiné. Podle mě je ta cesta prostě třeba v tom, co natočila Česká televize třeba zrovna. To si hnedka poslechneme, jenom se ještě zeptám, v čem spočívá teda podle tebe ten negativní dopad? Negativní dopad je v tom, že vidím to tak, že každý si bude vždycky myslet to, co si myslet chce. Ten, kdo bude chtít číst Respekt, koupí si Respekt, kdo bude chtít číst Blesk, koupí si Blesk. V Blesku vždycky najde to, co tam najít bude chtít. To je ten problém. Takže ten problém je na straně čtenářů. To je provázané, to je samozřejmě provázané, protože v okamžiku, kdy Blesk má prostě svou nějakou kupní sílu, generuje nějaký zisk a ten je pro něho prostě zásadní, tak je pro něj nejzásadnější to, aby prostě těch svých výtisků prodal co nejvíc, aby se ho koupilo co nejvíc lidí a to podmínuje potom to, jakým způsobem píše. Jo.
Já bych na to možná rovnou přímo navázala, protože jedna věc je, jakým způsobem média referují na to, že novináři pochopitelně jsou různí, stejně jako jsou různí Romové, nebo jsme různí my. Pro mě jedna z těch naprosto zásadních a klíčových věcí mediální výchova ve školách. Chvíli, kdy se tady bavíme o tom, že je tady nějaká cílová skupina, která je více nebo méně snadno ovlivnitelná, tak ve chvíli, kdy už na základních nebo ideálně samozřejmě středních školách bude opravdu důsledně probíhat mediální výchova i ve smyslu analýzy těch zpráv a těch věcí, které ke mně přichází, tak je tady vyhráno a nemusíme se potom už bavit o tom, prostě ta média budou vysvět. Protože nebudou tak snadno podléhat těm vzdělením. Já nepracuji ze zpravodajství a zároveň, i když děkuji za to označení, ani se necítím expertkou, ať už na média nebo na ruskou problematiku. Nicméně, my jsme se už před pár roky zamýšleli, jakým způsobem vlastně je tady nastavena vůbec ten mediální obraz Romů jako takových. A ve chvíli, kdy jsem se dostala do situace, kdy jsem měla možnost být u zrodu vlastně segregované třídy romských, většinou romských dětí a možnost vlastně o nich začít točit, tak jsem si říkala, že možná právě tohle je cesta, jak se k tomu většinovému divákovi přiblížit a jak trošku i naředit ten obraz, ať už těch negativních stereotypů ve smyslu toho, že všichni Romové kradou, anebo těch pozitivních stereotypů, které zase přináší soutěže typu Superstar, že všichni Romové zpívají a tancují. Což je samozřejmě ten lepší příklad, ale pořád se bavíme o nějakém stereotypu. Pro mě ve chvíli, kdy jsem dostala tu nabídku se této diskuze zúčastnit a ta otázka byla, proč neumíme mluvit o Romech, jsem si sama sobě kladla otázku, jestli vlastně já umím sama mluvit o Romech. Těžko na to odpovědět, doufám si říct, že možná ani ne. Ale problém je podle mě ještě v něčem jiném a není to samozřejmě dneska úplně středobodem této diskuze, ale potřeba si nad tím zamyslet, jestli vůbec umíme mluvit o něčem, co nespadá do naší homogenní představy toho světa. To znamená, jestli vůbec ještě kromě Romů ještě umíme mluvit o Židech, jestli umíme mluvit o světských věcích například. Já si troufám říct, že ne. Takže kolik asi pro mě na to? Já si tě ještě tam doplním. Tak jako jsem se doptala Alice, ty jsi zmiňovala tu mediální výchovu. V čem by nám pomohla, co by odstranila? Já se pořád ptám na tu původní otázku, co vlastně, jaké jsou ty špatné důsledky, nebo v čem ty třeba spatřuješ ty špatné důsledky toho, jak je ta debata nastavena? Špatné důsledky spatřuji v tom, že úplně třeba nesouhlasím s tím, že je nějaká cesta je správně referovat o nějaké věci, kdy prostě to slovo správně úplně jako nesedí do mého nějakého jako vnímání toho světa a nějakého i práva na subjektivní vnímání těch věcí. Ta mediální výchova, vůbec výchova občanské, jako člověka, který žije v občanské společnosti, je právě výchova, která více odklání od té homogenity a víc směřuje k tomu, že prostě tu společnost vnímáme různorodě. A je to samozřejmě i otázka toho, jakým způsobem potom to zpravodajství je nastavené. My jsme se tady před úvodem bavili i o pokusu, podle mě vynikajícího pokusu brněnského zpravodajství, který inicioval Petr Minařík z Vitamin, že jeden den z toho zpravodajců České televize točili zprávy dokumentaristé. Vznikly kolem toho diskuze, jestli to náhodou není problém etického kodexu, já nevím, kdo jste ten Jihomoravský večer viděl, jestli náhodou ne, protože jsem určitě na webu. Mimochodem první zprávu, která tam byla zpracovaná, byla Břeclav, což byl vlastně takový velmi intimní rozhovor paní, která přišla na demonstraci, nebo paní, která vlastně byla jako kdyby pro a pro. Byly tam už dva takový názory, které ale zároveň nebyly ve smyslu, tady se zeptáme starosty a tady se teďka zeptáme Se, aby to bylo vyváženo. Myslím si, že tohle to je přesně důsledek i toho vnímání, tak dejme tomu teda, i když on určitě neexistuje průměrného diváka, který teda je i do jistý míry nucen ty věci vnímat jako polarizované, to znamená, tahle strana špatná, tahle strana. Jo, děkuji. A ta mediální výchova, pochopitelně tohle to mohla a měla. Jo. Zeptám se ještě tebe,
co je problematického, co je špatně, jaký jsou podle tebe špatné důsledky toho, jak mluvíme o Romech. Tak já zdravím všechny a navázala bych ty odpovědi na tu polarizaci, protože si myslím, že zásadně špatný je vůbec to, že o Romech musíme mluvit. Prostě, protože to ve smyslu toho, že to znevažuje to zásadní a to je to, že to jsou lidi jako my, ve kterým prostě já mluvím o Romech, protože mluvím o někom, vůči komu já si nějak vymezuju a to je podle mě špatný. Nicméně prostě jako ve společnosti to je nastaveno tak, že o Romech se mluví jako o nějaké třetí osobě, která je nám vzdálená a cizí. A teďka pro mě, jako začala tím dovolím, jak to mám já osobně. Já v osobním životě si totiž na tohle téma chtě nechtě, a už mě to opravdu ani nebaví, dostávám hrozně často. A v podstatě té klasické otázce, kterou znáte všichni, je to o tom, kde pracujete, co děláš za práci. Tak kdyby já řeknu, co dělám za práci, řeknu, že jsem terénní pracovnice, že pracuju s Romy, tak se spustí jako řetězec těch stereotypů, který fakt poslouchám dva roky a je to o tom, že to asi nebudu opakovat, že všude zubavíte, o čem mluvím. To je jedna rovina. A druhá rovina těchto stereotypů je to, že se to promítá i v mé práci. A to v tom, že pokud řeším s klienty, s Romy, a nejsou to vždycky Romové, prostě lidi, kteří si ocitli v problémech, jako jsou, hrozí nám ztráta bydlení, potřebujeme pomoc najít bydlení, chceme najít práci, chceme si udržet práci, tak kromě jiných důvodů, jsou to často bariéry právě na straně veřejnosti, protože když se jde na prohlídku bytu, tak slyšíte, no ale my Romy nechceme. A nebo vám to neřeknou přímo do očí, ale tak nějak to vycítíte. Nebo když si voláme na práci, tak podle příjmení jedin, podle přízvuku, podle čehokoliv, prostě řeknou, no my cigány nechceme. Potom je hrozně těžké najít práci a asi je to právě ty stereotypy, které vycházejí z médií, vycházejí od lidí. A potom, když děláme testing, abychom teda ověřili, jak to diskriminace vypadá, a vyrazíme do brněnských klubů. A ten testing byl postavený na tom, že prvně šla skupinka pěti mladých prostě Romů, kteří se jako svým oděvem, svým chováním některak nelišili od ostatních děcek, kromě toho, že přes den chodí do taneční skupiny, takže řekněme, měli taneční nadání mnohdy větší, než by měli prostě třeba jiný dětská, ale tak o to nejde. Jde o to, že po nich jsem šla prostě já, jako třicítka, která už to kým globálně má co pohledávat pomale. A mě tam pustili úplně bez problémů, zatímco ty romský děcka nepustili. Nepustili je do Tamarínu, nepustili je do Black and White, nepustili je do Sobera. A dokonce v jednom případě přímo řekli, Romy nechceme. Takže tohle je to, jak se ty stereotypy promítají do mé práce. A do té praxe. Vy jste všechny tři jste použili to slovo stereotypy. No? A pak tady byla řeč o polarizaci. Jako kdyby ta otázka toho, jak mluvíme a píšeme o Romech, byla polarizovaná mezi nějakými dvěma. Dá se říct, že jsou tady nějaký dva vyhraněné póly a mezi nimi je třeba hledat neutralitu. A nebo je to tak, že ta neutralita tady je, ale je zaměňována za nějakou vyhraněnost. Je to jako kdyby máme hledat nějaký nový způsob, nějaký neutrální způsob, jak mluvit a psát o Romech, nebo už tady třeba je. Nebo máte nějaký příklad toho třeba, jak se jako dobře mluví v médiích, na ulici o Romech? Tak já bych to určitě začala s tím, že navenek to rozhodně vypadá, že tady tam ta polarizace prostě je. A já mám občas sama problém s ní jakoby bojovat. Protože v okamžiku, kdy si přečtu článek třeba na Novinkách, pak si třeba přečtu článek na Románce, tak pak udělá tu základní chybu a to je to, že proti diskuzí, tak mám ten, přesně ten pocit o tom, že tu jsou prostě dvě strany, které mezi sebou prostě nekomunikují, které mají jako dva odlišné pohledy na tu též věc, ale snažím se vždycky se potom uvědomit, jaký ten základní jako problém, ale vždyť všichni ti lidi, kteří tady diskutují, nebo i ten novinář, který to napsal, to je prostě jenom strašně jako malý zlomek toho, kolik lidí si ten článek třeba přečte, ale nemá potřebu k němu psát ty v uvozovkách jako hnusné věci, které se v těch diskuzích prostě objevují. Podle mě je tady prostě velký prostor mezi a to jsou prostě Romové, kteří se třeba k tomu nevyjadřují, ať už to je třeba majorita, která není často tak rasistická, jak třeba to vnímáme,
možná protože na ní použila slovo často, tak to asi není jako úplně správně, ale přesto to tak je, nebo já to tak vnímám. A to je nějaká prostě šedá zóna, která jakoby mlčí a prostě přihlíží tomu jako té polaritě, tak to aspoň teda jakoby vnímám já. A teď je prostě ta otázka, jakým způsobem ji oslovovat a kde hledat prostě tu střední cestu, protože tady určitě je. A to je možná otázka pro kolegy tady na stole. Mě zajímá ta možnost ze střední cesty, případně jak vypadají ty dva póly. Možnost střední cesty. Já si doufám říct, že mi v tom seriálu Ptáči, tak teď teda nevím, jestli se tady nebudu něčím, co neznáte, ale v podstatě opravdu se jedná o i nový formát. Vysílali jsme to před 2 roky, byli jsme na to nominovaní na Evropskou televizní cenu. Jednalo se o třídu dětí, která už na začátku školní docházky byla vyautovaná peticí rodičů neromských dětí, s tím, že jejich děti nebudou chodit do jedné třídy zrovna. My jsme se rozhodli, že tady tu situaci podchytíme způsobem, že jim dáme malé kamery a že zároveň budeme s nimi společně procházet různými situacemi, ty situace budeme iniciovat a katalyzovat tak, aby se prostě takovým tím docela si myslím jednoduchým, v uvozovkách jedničkovým způsobem k těm majoritě prostě dostali ty příběhy dětí a zároveň autentické záběry a záznamy prostě rodin nebo svých dalších situací. Podle mě já třeba tohleto považuji za relativně, když už teda budu souhlasit s tím nějakým takže neutrálním vyjádřením té skutečnosti, která je pochopitelně vždycky subjektivní a věc tady na ty objektivity a neutrality nevěřím, ale že si troufám, že i tím, že jsme měli ohlasy z různých stran a samozřejmě i takové jako extrémní ohlasy od některých rodů, že jsme ten seriál udělali špatně v tom smyslu, že nám ukázali i některé negativní stránky života těch dětí, že to tak nemělo být, protože přece jsme měli víc ukazovat, jak děti tancují a zpívají a mluví to, jak třeba i děti, jak je třeba rodiče neposílají dítě v kroužku, když mají to možnost a tak dále. Ale to nebyly opravdu tam, myslím, že to bylo velmi v tomhletom diferenciované a byl tam prostor pro tu realitu nějak jako obsáhnout, protože to bylo prostě 16 hodin dílu. A když se tady bavíme o tom, jestli může a existuje nějaké neutrální pole, já jsem právě přesvědčená, že ono existuje, ale že se děje v takových malých skupinách, jako jsme tady teďka právě my, a že toto majoritu vlastně nikdy úplně nezasáhne, i kdyby se tady uměle nějakým způsobem tady neustále inicioval, já je to dost pesimistický, já doufám, že to změní, ale že v tuto chvíli například si troufám říct, že my s tím projektem Ptáče, to jsme byli vlastně hrozně neúspěšní v tom směru, že sice sledovanost Česká televize se rozhodla, že to nebude vysílat na jedničce, ale bude to vysílat na dvojce, což už samozřejmě s sebou nese určitý divácký specifikum, určitý divácký spektrum. A i když ta sledovanost byla vyšší, než je obvyklá na páteční večerní okno a my jsme samozřejmě byli velmi rádi, tak pořád i ze všech těch veškerých ohlasů jsem si zpětně vydedukovala, že ten seriál, když to řeknu takhle úplně ostře, vznikl možná trošku zbytečně, protože se na něj dívali jenom přesvědčení. To znamená, že tady opravdu potřeba ty věci promýšlet a vymýšlet možná ještě a možná i v rámci nějaké jako dramaturgie a programového schématu, ať už České televize, nebo jiných televizí, nebo jiných médií, nebo zpravodajství, k těm věcem možná přistupovat ještě víc odvážně, tak aby skutečně zasáhli tu majoritu, protože se bojím, že když se budeme pohybovat jako ve sféře těch opatrných, neutrálních, korektních a správných ve správné oblasti, tak budeme pořád teda, i když je to strašně skvělé, že jste mě přišli, tak se pořád budeme pohybovat v té menšině, protože pádem se i my stáváme tu menšinou, která prostě o těch věcech slyší třeba trochu jinak. Ale tím nechci zase ani odsuzovat ty většinové názory, se kterými je potřeba pracovat. Já si myslím, že v tomto ohledu je tady strašně důležitý s lidmi, kteří třeba i mají jiné názory k tomu, než mi neustále o těch věcech komunikovat a vlastně mi přijde i trošku líto, že tady není s námi v té diskuzi někdo, kdo by ten názor, ten náš, takový ten více objímající, nezdílel.
Protože on, to si myslím, že je úplně základ. Třeba se najde. Zeptám se teda, možná to teď takhle jako sugeruju, ale když mluvíme o té polarizaci, tak já si představuji ještě Renato, ty jsi mluvila o těch svých osobních zkušenostech, že si představuju docela snadno, že se vám může stát, že vám lidi říkají, vy jste ti advokáti těch Romů, vy se za ně stavíte, vy jim nadržujete. Cítíš se tak? No, já cítím to tak, že jsem do toho v podstatě jako, jo, takhle bývám označovaná, když mluvím o Romech. A jsem si vědoma toho, že já o Romech prostě schválně neřeknu nic negativního, byť jako, ani se teďka nebavím žádné jako negativní zkušenost, ale nepochybně se mi stala, nebo stane, protože mám prostě jako každý z vás negativní zkušenosti s určitýma lidma, prostě narazíte na někoho, kdo je vám nesympatický, nebo kdo prostě, já nevím, cokoliv prostě, ale já tohle prostě neřeknu, protože to, že Romové kradou, to, že Romové prostě vykořisťují stát a nás na daní, protože sociální dávky a tak dále, tohle je obecně ve společnosti, tohle já slyším ze všech stran, a když bych řekla, že ano, jsou prostě jako Romové, kteří kradou, protože jsou i jiní, kteří kradou, prostě tak to je, tak tím jenom budu přilívat olej do ohně a to já dělat nebudu. Já prostě slyším, ono, hlavně zazněly ty stereotypy, oni to vždycky nejsou stereotypy, oni to fakt někdy jsou jako nepravdy nebo až lži, kdy já ze své práce vím, jak ty věci fungují, vím, že není možný získat na sociální dávkách 30 000 pro rodinu a že žádat každý měsíc o sociální dávky není pro nikoho příjemný. A ačkoliv si jako všichni myslí, že prostě mají Romové schválně hodně dětí, aby měli víc peněz. Ale tím, že poslouchám takovéhle stereotypy, tak fakt mě nezbývá, než je hájit, než čistě prostě jako se jim zastávat a nacházet jenom, což jde velmi jako snadno prostě vysvětlovat a pozitivní příklady ukazovat. Ale vím, že ve chvíli, kdybych prostě řekla, okradu mě Rom, což se mi nestalo a stát se mi to může, stejně jako, nevím, jedu v šalině, prostě jenom mě okrade, ale kdyby mě Rom okradl, tak to prostě říkat nebudu a nebudu to vůbec řešit, protože mě přece okradl jeden konkrétní člověk, jako, a ne jako, že pro jedny ukradené hodinky odsoudíme celou komunitu a toho mě přijde, že tak funguje a proto já se to jako nezbývá, než se takhle jako Romu zastávat a bavit se takhle. Já jsem se ještě takhle zrovna právě nedávno v odchodu hlavního nádraží Romů zastala právě ve chvíli, kdy mě jedna konkrétní osoba brala peněženku z kabelky, já jsem mi taky chtěla za ruku a rozčílila jsem se právě na ní, že dělá ostudu Romů, že je to mě to opravdu, že to je frustrující, když on tom člověk vlastně teda je opravdu teda tím advokátem a potom je teda konfrontovaný s tou realitou těch opravdu jednotlivců konkrétních, kteří ale potom jsou těch médií prezentovaný jako ta většina. Takže jestli tomu rozumím správně, tak vy tu roli toho advokáta, těch advokátek Romů v podstatě jako přijímáte a máte pocit, že je to něco, co jste si vybrali, nebo něco, do čeho jste jako vytlačený, tak jak říkala Renata. A jestli můžu jako za sebe k tomu říct, tak já jsem jako v celé této problematice v podstatě pořád ještě nováček, a to bude třeba 2-3 roky. A šla jsem do toho úplně jako z nuly. A velmi jako reflektuju a pozoruju vlastně, kam se ta moje pozice posouvá s tím, že moje okolí zjišťuje, že jsem Romka a že se těm věcem jakoby věnuju, tak pozoruju ty reakce a všechno to kolem. Zjišťuju, že přestože chci stát někde uprostřed, nebýt advokát ani jednoho, ani druhého, ale mluvit prostě lidsky o věcech, které tady jsou, tak jsem prostě z jedné a nebo z druhé strany jakoby stále směřovaná, tak ok, tak ty teď jako obhajuješ Romy, tak teď se jich teda zastáváš. A na druhou stranu, když zase napíšu třeba článek na svůj blog, ve kterém třeba se zastanu Patrika Vanky za to, že kritizuje Romy, tak to dostanu zase z druhé strany, a ty jsi ta populistka. Takže vlastně ať dělám, jakoby, co dělám, přestože ta pozice je jiná, než já sama se teda nevnímám žádné polaritě, tak je mi jakoby, je mi dává na zvenčí. Můžeme se tady jenom zastavit, ten případ mě docela zajímá, já nevím, jestli to tady všichni znají, vlastně Patrik Vanka, jakože
insider z té komunity vlastně si pustil kriticky do Romů, takže on to bylo, nebylo to úplně na té polarity, bylo to někde jako mezi, bylo to, trochu to narušilo ty principy té polarity. Tam v podstatě jakoby o tohle šlo, Patrik Banga vystoupil v Dalostech komentářích asi před měsícem a něco, vystoupil White Park, který vlastně chce vyhodnotit na tom principu, že tam posílají dotazy lidi a on vlastně odpovídá jenom těm lidem, kteří vlastně píšou do toho pořadu nebo volají nebo jakýmkoliv způsobem prostě komunikují s tím hostem. A Patrik Banga prostě je takový, jaký je, nebojí se slova jako je cigán, cítím se být jako cigán, nebojí se těch slov, které jsou pro mnoho Romů jako strašlivou urážkou, kterou on tam několikrát jako použil, slovo degeš. A přestože principiálně si myslím, že říkal dobré věc, tak ta forma, kterou to prostě udělala obrovskou vlnu nevole právě na straně především teda Romů, kteří samozřejmě si cítili jakoby nějakým způsobem prostě ublížení a vznikla kolem toho zajímavá debata v tom smyslu, že po tom, co on vystoupil, tak to opravdu jako schytal docela brutálním způsobem. Pak se objevily nějaké názory, teda, které se postavily za něj. A vlastně vznikla jako na to téma právě ta debata OK, tak kritizovat Romy, nebo nekritizovat. Přesně si to, o čem jsme tady teďka jakoby mluvili. Být jenom striktně pozitivní, protože to jenom přilevá olej do ohně, tak se to říká. A nebo si dovolit ten luxus a mít prostě diskuzi, která není třeba. A není jako, já sama nad tím stále přemýšlím a nemám na to jasnou odpověď. Já ještě bych to doplnila krásně, že já když to vztáhnu na ty média, tak jako já si hrozně jednoduše umím představit, že prostě budu vykládat o své práci, budu vykládat o tom, co dělám a zase teda jako použiju to trapně a stupidně prostě, jo, okradl mě Rom, tak v tu chvíli se podle mě v médiích, pokud by je to zajímalo, ale to nějakým způsobem zajímá, objeví prostě to i jako terénní pracovnice, která prostě pracuje s Romy, jako připouští, že Romové kradou a bude z toho prostě to celý obrátí na ruby, protože se z toho stane ten argument, který nějak jako médiím se líbí a rádi ho používají. Záleží, s kým by byl ten rozhovor, že? Kdo by to, kam by to šlo, kdo by to měl jako pouštět ven jako rozhovor. Kdyby to bylo na nový zákon, to by si vyhodlo. No jak to je to otázce, jestli teda je ta role advokátky jako chtěná nebo nechtěná. Já teda musím říct, že tohle je jeden z projektů, na kterých já pracuji, takže i v tomhle směru to spíš vidím tak, že jako intuitivně i tak, jak jsem postupně do toho tématu sama pronikala, jak jsem začala poznávat spoustu těch rodin, ze kterých jsme točili, tak jsem prostě začala být taková docela i vztekla, ještě víc než obvykle bychom. Jakým způsobem vlastně a proč nejen moje okolí, ale samozřejmě i ta média teďka v posledním opravdu ty 2-3 roky v té maximálně zvýšené míře takovýmhle způsobem referují. A to, že člověk je tady v tomhletom tématu, potom začne být jako, se začne jako angažovat a začne teda se v tom ne, že úplně orientovat, to asi není to správné slovo, ale ono totiž prostupuje úplně vším a pokud se teda budeme bavit o tom základním principu, tak opravdu ve děti Romy v tuto chvíli, protože je tady tolik jako obrovských jako potíží problémů a je naprosto zřejmé, že tenhle ten problém je velký, ale že se pochopitelně, ať už se bavíme o tom, kolik peněz se vydá, ať už na sociální dávky nebo na dávky, nezaměstnosti a tak dále. Takže ten princip proti těm Romům je tady naprosto jako zřejmý a jasný. A proto člověk v tomhletom tématu by se měl orientovat, protože je to znova nějaká analýza i toho sdělení toho světa jako vůči nám jako jednotlivci. A zase se vracíme k té schopnosti ty věci dešifrovat a vybrat si z nich pro sebe to důležité a podstatné. Ano. Abych tomu jenom dodala právě, jak jsem mluvila o tom vrtěti Romy, tak to je právě to, co mě napadlo, když jsem slyšela poprvé tu otázku, proč neumím mluvit o Romech. Problém je v tom, že že do té diskuze se nezapojují ti, kteří by k tomu měli co říct, a to jsou třeba pro mě jako integrovaní Romové. Třeba řeknu přímo můj vlastní osobní život, tak má integrovaná romská rodina se prostě nechce bavit o tomto tématu.
prostě nechtějí být jako vnímání jako Romové, nechtějí se do toho zapojovat, nechtějí. A v tomhle okamžiku, kdy tady prostě chybí část lidí, která k tomu má co říct a nechce k tomu nic říct, tak v tom okamžiku ta diskuze prostě, ta rovnováha tam prostě nebude. To tam podle mě strašně moc chybí a proto dochází k tomu, že to tady zaznělo. Můžu se ptát, proč nechtějí? Nechtějí s tím být prostě spojováni, nechtějí být spojováni s tím, co jsou, já nevím, já tomu nerozumím, já o tom diskutuju s nima, jako, ale prostě je to tak, no. My teďka připravujeme společně s IQRM a servisem medailonky Romů, kteří ve svém oboru něčeho dosáhli a už máme takové jako signály, že budeme narážet neustále dokola na ten samý problém, že právě Romové, kteří jsou v rámci teda té společnosti, by měli být považováni za součást jakési elity, tak to skutečně vlastně nemají, ani nechtějí být vlastně s tím veřejným, s tou veřejnou debatou nějak spojováni. A já si teda upřímně řečeno nevím. I když je to samozřejmě škoda o tom se. Ale to je právě jako, pro mě to jen skáču, to je právě jako ten základní rozpor, pokud sami Romové cítí nějaké jako stigma za to, že jsou Rom, tak jak jinak se na to bude dívat kdokoliv jiný, než jako my sami, že? Já si řekla špatné slovo, jako to stejně, to nezmyslil, ale se tak zpala. Já bych se toho chytl těch dvou věcí, které tady zazněly, to vrtěti Romy a reální výchova. Kdyby fungovala nějaká dobrá mediální výchova, dejme tomu na základních školách, kde by si ty děti učili, že ty média nám tady vrtí Romy a vy musíte ty články číst kriticky a musíte prostě přemýšlet, že ty noviny chcou vydělat, že chcou mít hodně kliků, tak to napíšou Romové, aby se na to klikalo prostě tohle. Naučila by je kriticky číst, naučila by je kriticky přijímat informace, ale vlastně by jim řekla, jako příjemci toho sdělení budete kritičtí, ale jako autoři sdělení, jako mluvčí o Romech, máte na výběr. Buď to prostě spadnete do toho většinového diskurzu, Romové nám tady kradou, pomáhají a tak dále, anebo skončíte jako advokáti Romů, i když třeba nechcete. Já si myslím, že ne, že to takhle vůbec nemusí dopadnout a naopak bych si troufla říct, že ve chvíli, kdyby opravdu tak je kvalitní, což pochopitelně není možný sehnat tolik kvalitních pedagogů, aby to vůbec jako byli schopni obsáhnout, ale pokud ano, hypoteticky, ideální situace, tak se samozřejmě stane ta krásná věc, že potom za několik x let tady bude narostla nějaká jako skvělá generace jako nových novinářů a pracovníků v médiích, protože už od malička budou jako schopni ten svět a vůbec jako ty vzdělení toho světa vnímat a když se to naučí vnímat, tak jsem i zároveň schopná potom i dávat jako světu nějak. A samozřejmě můžou taky vědět, jako velice schopní manipulátoři, protože se naopak jako naučí s těmi sděleními pracovat na tak jako perfektní a precizní úrovni, což spousta samozřejmě i novinářů nebo vůbec editorů v tomto smyslu. Já jim nechci posouvat, že vědomě, ale skoro to tak vypadá, že vědomě samozřejmě staví ty zpravodajské hodnoty způsobem, aby opravdu za prvé to teda bylo atraktivní, ve smyslu teda nějakého trhu, dejme tomu, a za druhé, aby teda, já nevím, jestli je to i nějaký jako způsob nějakých komplexů, který samozřejmě vůbec jako česká společnost s sebou nese možná ještě o něco víc, než to je společnosti. Ale to se zase vracím k těm ženům a těm studickým. Máme nějaký, jak se tomu říká, best practice, takový ten jako příklad, kdybyste přišli na tu hodinu té mediální výchovy a přinesli si nějakou ukázku, nějaký text, nějakou reportáž, mám, takhle by to bylo dobrý dělat. Mám. Já myslím, že se mnou a mým světem nejvíc otřásla hodina s Jaromírem Volkem na Fakultě sociálních studií, kdy nám pouštěl seriál Potkali se u Kolína, což všichni víte, je pohádka z roku 65, kde díle číslo 2, jak seš koupat, to je takový smutný díl, jak ten malý je tam zneužívaný tím, je to hrozně smutný, no nicméně. Před, já nevím, asi 10 lety se na to díval nějaký střihač na už doma velké
plazmové obrazovce, pouštěl to své dceři a tím bystrým střeleckým okem si všiml, že v té scéně toho rybníka z něčeho něco probleskne. A když si to opravdu, a to si můžete každý, jestli máte náhodou tedy vidíčko, to si každý doma můžete opravdu zpomaleně obrázek po obrázku pustit, tam prostě z ničeho nic probleskne takový nápis Volín pro mír. Což je prostě úplně klasická, prostě jako 60. let a experimenty pod prahový vzdělení. Samozřejmě Volín pro mír ještě není jako nic tak hroznýho, ale Bůh ví, co se jako děje a dělo, je to samozřejmě zakázáno zákonem, ale 60. leta byly plná experimentů. Poyer prý tvrdí, že s tím nemá nic společného a vůbec neví, jak se to tam ocitlo. Jednoduše, abych to úplně zkrátila, zrovna tenhle ten, i když se zdánlivě zcela nesouvisející příklad, se vám promítne a je to věc, kterou jako dítě jste prostě sledoval a najednou jako se začnete cítit jako trošku zneužitý, že teda jako ten oblíbený díl, teda i když smutný, vám to teda vsouval, že máte volit pro ten mír jako dobře. Ale samozřejmě takových příkladů se totiž dá užít jako obrovské množství, jakým způsobem vůbec ta mediální manipulace funguje. A tohle to je extrém, ale vůbec jako pouštění zpráv, vůbec analýza toho, proč je některá zpráva první, proč některá zpráva první není, proč některá zpráva se třeba vůbec neocitne v tom celkovém vzdělení. Všimněte si, když to taky možná zdánlivě nesouvisí, včera, nebo především v České televizi se odvíselo to, že je to rok od španělských protestů, který prostě opravdu byly masivní. Před rokem Česká televize o tom neodvysílala jedinou zprávu, prostě byla celá kauza. Teď se změnilo celý vedení a z ničeho nic výročí španělských protestů patří mezi jednu ze zpráv, na který je potřeba jako brát zřetel. Je to vždycky otázka toho editorského přijímání a systému a je to vždycky otázka i toho, jakým způsobem to se vnímám a jestli se spolehnu jenom na zprávy na Nově. Tak jako je to o mě něco vypovědá. Já jsem teda myslel tou otázkou spíš nějaký pozitivní příklady. Jakože nějaký pozitivní příklady toho, kde se o Romech píše jakože správně, když na to objektivitu nevěříme. Já bych ještě jenom, jsem se nestihla zareagovat na to předešlou otázku. A ta byla, že jestli ten žák, který prostě projde tou mediální výchovou, jestli by měl potom si vybrat, jestli bude prostě pro Romy nebo proti Romům, tak mě přitom napadlo, že fakt tohle jako nazírání je úplně špatně a že v podstatě jako v tom pozitivním ohledu, že jsme se měli právě dívat a díky tady tomu jako dělení jako špatně, dobře, nevidíme ty Romy, kteří opravdu něco dokázali, že jich je hrozně moc, a na druhé straně, ale nemůžeme ani, což třeba máme na srdci my, jako terénní pracovníci, řešit ty opravdové problémy, a to je segregované školství, to je prostě rostoucí, nevím, drogová závislost v sociálně vyloučených lokalitách, to jsou prostě lichvářské půjčky, vysoké smluvní pokuty a takovéhle věci, které právě jako jsou těmi skutečnými problémy, které prohlubují prostě to sociální vyloučení těch lidí. A prostě tohle jako řešit moc nejde, protože se to jednoduše spojuje s Romy a Romy jsou špatní, můžou si za to sami to řešit. Takže jako vidíme na zvírání je ta práce potom strašně stížená. A něčeho docílit jako no. Takže kdybyste jako prostě řešme jako segregované školství jako takový, že je problém, nebo prostě tematicky, a ne jako dělíme lidi na skupiny. Protože těm dobrým příkladům, já si myslím, že jich je hodně, ale nejsou vůbec vidět. Ať už je to tady blog Alice, nebo jsou to třeba podle mě výborné sloupky na toto téma se Šivuhové, Veníku referendum, těch věcí je tady opravdu jako docela velké množství, ale jsou to opravdu jako minoritní záležitosti. No. Třeba řekla příklad, který jsme se taky bavili předtím, a to je právě ta reportáž, kterou natočil dokumentarista, já už si nepamatuju, který to byl. A bylo to právě na téma Břeclav, kde prostě zaznělo něco, co bylo strašně hezký, jako si řekl nějakým jako zpravodajství tohoto typu, a to byl prostě názor jako z druhé strany. Byl názor Roma, který tam prostě mluvil a řekl, ale my s tím jako nemáme nic společného, jako nás se to třeba netýká, my sami chceme prostě, aby se našel ten, kdo to udělal, i když teda vlastně nevíme, jestli jsme to vůbec byli nebo nebyli my. Pro nějaký příklad, že to je věc na to prostě a
Já ještě k té mediální výchově, ale tentokrát teda ne na školách. Já jsem považovala za velmi nešťastný, opravdu jsem teda na to zvírala, až jako se zděšením, když byly mačetové útoky v tom Novém Boru a pak byla tisková konference, kterou zorganizovali sami Romové. A tam teda bohužel bylo prostě vidět, že když to mysleli velmi dobře, tak prostě vůbec nemají zvládnutou, nebo aspoň tahle ta skupina neměla vůbec zvládnutou tu komunikaci vůči prostě těm velkým médiím a těm velkým rafanům, protože tam potom samozřejmě ten redaktorský novin teda si z toho vybral opravdu to nejhorší, tam 100% muselo zaznít během těch dvou hodin mnoho důležitých věcí, ale on samozřejmě z toho vybral ty momenty, který asi v rámci nějakých emocí tam prostě utekly nebo tam prostě zazněly. Ale byla z toho sestavená celá ta zpráva, včetně toho, že teda ohlašovatel říkal, Romové tvrdí, za útoky může se Evírka. A v tomto směru teda je to taky jako velmi tragický a v tomhletom směru by se taky možná je otázka, a nevím, jestli nějakým způsobem i neziskové organizace u nás pracují třeba i na nějaké školení, nevím, jo, to je pro mě otázka, jako, jakým způsobem vůbec tady tohleto uchopit. Ta tisková konference v tom Novém Boru, to bylo tak opravdu velmi smutný příklad toho, že by bylo lepší možná žádnou tiskovou konferenci nedělat v tomto případě, i když ta snaha o tu komunikaci člověk ji určitě cení, ale bylo to teda možná nešťastný. Tak to je v podstatě, takže dá se mluvit o Romech obecně, ale dobře. Není to jako kdyby to, že mluvíme o Romech obecně, samo o sobě, nemusí být špatně, dá se o tom psát i dobře, dá se o tom mluvit i dobře. A to správně. Kvalitně. Já bych se bála toho správně a dobře, protože to už je zase jako věc. Řekněme korektně, bez nějakých jako stereotypů, no takhle, jo. A je cestou k tomuhle, abychom víc těm Romům dali hlas, abychom víc je nechali mluvit tak jako na té konferenci, ale dobře třeba, ale nějaké prostě nějakou výchovu mediální pro ně třeba, nebo je tohle způsob, jakože, a jako dosáhnout třeba, je tohle dobrý nápad, jak tu debatu vyrovnat tím, že do ní víc připustíme třeba Romy. Trochu jako bojím, že zase jako mluvíme takhle o Romech, že tam budeme narážet i na ochotu Romů vůbec jako se k těm věcem vyjadřovat. A když prostě jako oni sami vnímají sebe jako menšinu a prostě jako vnímají ten postoj té většiny, tak je hrozně potom těžký vystoupit k něčemu takovému a zastávat svůj názor, že je fakt vždycky lepší zůstat někde schovaný a vůbec se k tomu nevyjadřovat. Takže to se jako bojím, že jako by mohlo být jeden problém úplně pro mě pochopitelný. Modomové sami nechtěli vyjadřovat, pokud pak nejsou nějak úplně jako angažovaný v té věci. Tady budu trošku oponovat, my teďka točíme nový díly Vtáčat a pojala jsem to teda v tomto směru ještě možná víc jako tak jako politicko, společensko, občansko, aktivisticky v tom směru, že první díl se odehrává právě na blokádě, která byla před rokem na 1. máje, kdy děti jdou s malýma kamerama i za členy DSS. Je to takové tragikomické situace, velmi často jdou samozřejmě i za policajty a tak dále. Bylo to pro nás jako vůbec otevření s dětmi a podle mě za v podstatě úplně minimálních jako nákladů, mně přijde, že to je i otázka třeba každé učitelky nebo profesora nebo kohokoliv prostě na té škole. Když jsme se s dětmi začali bavit o tom, že i v 10 letech je důležitý prostě nějak vůči tomu světu ten názor vyjadřovat a umět ho vyjádřit. V dalším díle s dětmi, už jsme to teďka točili na podzim, jsem dětem řekla, ať si teda vyberou, co se jim na světě nelíbí a zkusíme teda s tím něco udělat a udělat teda vlastní protest. Když můžou mít kináckové, tak ať oni teda taky proti něčemu protestují. Tak oni se vybrali, že se jim nelíbí herny, které jsou prostě na CIU a všude okolo. Takže jsme prostě s dětmi, oni si malovali transparenty, přišel Matěj Holán ze Združení Brnění a ten jim říkal, on sám teda jako protestuje a tak dále. Oni to teď začali docela hotat, ta demonstrace, která byla na Maliňáku, protože byly teda vánoční trhy, tak to moc líp nebylo, ale stejně děti byly jako nadšený, že teda jako vlastně tohle je ten způsob,
jak prezentovat ten svůj názor, začali si toho víc všímat i ve zprávách, že vlastně to, že někde lidi takhle jako stojí s těma transparentama, že to není jenom tak jako samo sebou. Mělo to výsledek, který mě docela pobavil a potěšil. Před třemi týdny za mnou přišly dvě holčičky a ptali se, kdy začneme demonstrovat proti vládě. Já jsem říkala, že teda jako pr, že jako, máma říkala, že to jako vnímají v té televizi, že se na to dívají, že by s tím jako chtěli něco udělat. Takže to, že v tomto směru si myslím, že ta cesta tady je. Tak když si jako vezmu jenom jako kolik vlastně, jako de facto jako v tom celkovém rozpočtu těch peněz, který třeba je možno na nějaké takové věci použít a vůbec, které třeba i jsou, nebo leží v tom Bruselu, takže to vlastně opravdu jako je i pár korun, který prostě je možný jako takovýmhle podle mě relativně efektivním způsobem a dlouhodobě prostě věnovat na to, aby právě tahle ta generace těch dětí si to začala uvědomovat. A zároveň samozřejmě i přes ty vrstevníky a ty děti, už jsme teda zjistili, že u ptáčat byla úplná chyba předpokládat, že se na to budou, že to je dokument pro dospělý, o dětech, ale pro dospělý. A největší ohlas to mělo ve Zlíně u asi 600 zlínských dětí, které tam vůbec nemají žádný Romy, ale byli jste úplně zjednačený, že to je ten věk, těch 10-12 let, kdy se nám vlastně formují ty hodnoty, kdy se nám formují ty představy těch světě. A já jsem trošku skeptická, že se něco stane s těmi dospělými, jak to mluvím o té majoritě, ale že přes ty děti, ať už ty romské děti, nebo ty děti jako naše, nebo prostě ty tady v tomhletom věku vaše, tak je úplně ta ideální platforma, ne s nimi manipulovat, ale dát jim jako prostor k tomu, aby se vyjádřili, nejen teda učitelům nebo určitom světě. Ale co by se muselo stát? Ty jsi mluvila o těch Romech, kteří nechcou kupovat, kteří nechtějí. Co by se muselo stát, aby chtěli? Když tam ty peníze, o kterých mluvila Kamila, by tam třeba byly, ty děti tam by vůle byla, co by se muselo stát, aby ti dospělí Romové byli ochotní se účastnit veřejných debat víc, založit si blog, jako máš, ty psát něco? A dost na to, že jsem Rom, nevnímat to jako něco negativního, nedívat se na sebe jako prismatem někoho jiného, ale vnímat sám sebe jako to, kdo jsem já. Je jedno prostě, že tam ten někdo prostě o mě říká, že jsem něco. To není důležité. Důležité je, jak vnímám já sám sebe. Jak já sám reflektuju to, že jsem Rom a co to pro mě znamená a že to vlastně znamená strašně moc. To je ta cesta podle mě, ale to každý musí najít sám a to těžko. Není to problém stavit se vejce, že dokud nebude ta hrdost, tak ti lidi nezačnou vystupovat a dokud nezačnou vystupovat, tak nebude ta hrdost, nebo určitě dá se to nějak rozhodnout. Určitě jako, že to je, určitě je to propojené, ale v tomhle tom se vnímám, a to je, jako, to je moje prisma vnímání jakoby světa, takže jsme zodpovědní za to, jak se cítíme ve svém životě a máme tu možnost. Takže by to možná vezmu úplně jako hrozně pateticky a hloupě, ale já bych šla prostě od té prostě od toho sebe uvědomování. Možná jste četli knihu Claire Samuelové psycholožky v téhle knižce Romská otázka, ale to tam podle mě celkem jakoby vystihuje. Ona právě píše o tom, že OK, tak vidíme, že máme jako problém s Romy, ale to je vlastně jako, to je jako náš majorní problém s někým, kdo vypadá jinak a je jiný, a my prostě nechceme jako chápat. Ale to jsou tu Romové samotní, jak oni vlastně vnímají své Romy, co to pro ně znamená, jako jsou přijali sami sebe jako Romy a ona tam navrhuje na konci té knihy takové jako zvláštní řešení, jako často se mluví o tom, že o tom všichni mluvíme a kde jsou teda ta řešení, tak ona přišla s řešením na konci té knihy jako řešení. Doporučuje nějakou celoplošnou jako terapii s Romy jako takovými, no, jako ve smyslu přijměte prostě svoje romství. Teď neříkám, že to je správná cesta, jo. Jenom říkám, co píše Klára Samková, že mě to zaujalo velmi a dumala jsem nad tím a netvrdím, že to je to jediné správné, co nás teď všechny spasí, ale myslím, že něco na to určitě je. Místo toho slova hrdost, možná hlavně to sebevědomí. Jo, to si myslím, že asi úplně alfa omega. No, já to souhlasím, vám dělám musím. Tak já to možná zkusím posunout trošku dál. 13. jestli to říkám, byla trizna v letech, 13.
Každopádně vystupovala tam paní Šimunková, zmocněnkyně pro lidská práva. Říkala v rámci svého krátkého projevu, říkala, že vyjadřovala se k těm protiromským demonstracím a řekla, že protestovat je legitimní, avšak projevy nenávisti jsou nepřípustné. Protestovat je legitimní, ale nesmí to upadnout do nenávisti. Mě v téhle souvislosti zajímá, když se vrátíme k té představě. Řekněme, že někdo z těch obyvatel Břeclavi z toho útoku, který se tam stál, má strach a chce se nějak ohradit, chce nějak protestovat. A teď vlastně, co má udělat, nebo jak má vystoupit, když tam má na tom náměstí tu dělnickou stranu, která si vezme tady tohleto, která si to téma vezme pod sebe, stáhne si to pod sebe a jakou on má vlastně možnost, kam on se má postavit, co on má, jako kdyby, jakou máme možnost protestovat, ale zároveň neskončit těch extremistů. Já si odpovím slovy Míši, když jsme řešili, to je vás ptáče, když jsme řešili, to jestli mají neonacisté právo na to jako pochodovat tím cejlem. Víceméně všechny děti řekly, že ať si pochodují, ale že je dost velký rozdíl, a to vám opravdu říká desetileté dítě, je dost velký rozdíl vyjadřovat svůj názor a někomu nadávat. A tam si myslím, že to je jako celkem jako jednoduchá hranice. Jak vypadá v praxi ta hranice? Co by vážně ti lidi z té Břeclavy, kteří mají třeba strach, jak by měli vystoupit, aby neskončili prostě v jednom rohu toho náměstí s těma dělenkama? Tak určitě je cesta nebo je rozdíl, když někdo prostě demonstruje, drží transparent, který má napsané třeba bojím se tady. A druhá věc, když má napsané něco, já nevím, o černých a hnusných a podobně. Tak jako je určitě rozdíl i teď zase jak na té jazykové úrovni, když se bavíme o tom jako nadávání a nebo vyjadřování svého názoru, tak tady už je to určitě zase jazyková rovina v tom smyslu, kdy vyjadřují svou nespokojenost s něčím, ale vlastně nikoho tím neohrožují nebo nikomu tím neubližují. Což v případě těch neonacistů teda se neděje, ale já mám za to, že nejsem si teda úplně jistá, že tam v té Břeclavi i ti lidi, jako že ne všichni jako skončili u toho Vandase, že tam byli lidé, kteří jako projevili ten svůj nesouhlas s nimi tím, že prostě nešli jako na tu jejich stranu toho náměstí. Já jsem tam teda bohužel nebyla, takže jsem o tom jenom četla a to zase jsou informace druhé. Tam byla, myslím, ta iniciativa na návěstní řešení, tam dělala nějaký společný oběd nebo něco. Ale byla to v podstatě hodně marginální akce proti tomu, co tam ti dělníci vyváděli. Vy jste zaznamenali třeba z romské komunity nějaký ohlasy na tady těch pochody? Nebo nějaký, jakože... Ne, kdyby se třeba pro mě otázka, nakolik já jsem ve styku s romskou komunitou, že já pracuju prostě fakt jako s konkrétníma lidma. A na tohle téma my jsme se vůbec nebavili. Asi, nevím, řešíme pro ně důležitější věci. Ale řekla bych, že jejich názor bude stejný, kdyby jsme se dotkli tématu i mačetový útoky. A to prostě jako jenom pár větama, dvouma, vždycky bylo vyjádřeno prostě takové nepochopení, jakože že my víme, že prostě ti kluci se zachovali hrozně a že patří do vězení, ale proč kvůli tomu nesnášejí nás všechny. To je jako jediný, co, jaký respons tam z toho byl a nevidím asi důvod, že bys to měl v případě Břeclavi lišit. To je takový podobný, že nakolik se prostě brněnskýho Roma dotýká to, že v Břeclavi se teďka rozčílili, anebo mají strach, jako a nijak, nebo prostě v tom, že ano, jako tak nějak cítí to jako každý z nás prostě, že tam jako došlo prostě k násilí, že to není dobrý, ale jako je škoda, že to pro ně fakt můžou pocitovat oni na vlastní kůži. Já jsem taky nezaznamenala nějaké jako větší úvahy nebo větší snahu o tom ty věci rozebírat nebo diskutovat, i když často se o to snažím a iniciuju to nejen teda samozřejmě u dětí i u rodičů, ale je to vlastně jako taky dost malá skupina. To zbytek, že jsem schopná tady ten názor říkat jako za půlku cejlu. Ale no opravdu jako některé věci prostě jednoduše minimálně třeba k těm dětem vůbec nedolíhají, což je taky jako zajímavý, třeba vůbec nevím, kde je Daniel Landa.
to fakt to neví. Jak to říká jedna holčička, že Landa neví, ale Laika, že to je pes, co vyletěl na měsíc. A to si myslím, že je taky jako, to je docela pozitivní zpráva. Mě to zajímá z toho pohledu, že vlastně když nám vadí, jak média s bílé majority preferují o romské kriminalitě, tak mě vlastně zajímá, jak Romové sami mluví o romské kriminalitě. To je vlastně to, k čemu se chci dostat. Myslím, že to vidí stejně jako my, ale... My jsme teďka do... My všichni tady, co jsme, že kriminalita je špatná, kdykoliv se ubližuje druhému člověku, je to špatný. Prostě měli bychom to všichni odsoudit a pokud to neodsoudíme, tak se s náma není něco v pořádku. Jako, nevím, tak nějaký základní morální nebo právní hodnoty, tak asi tak. Jakože, že prostě když jako kluci napadli jinýho kluka, tak je to špatný. Oni tam akorát prostě jako jediný, čím se ti Romové vnímají, jako když se s nimi bavím, s těmi klienty o tom, tak je to v tom, že prostě jako má to dopad i na ně. Že v tom, jako kdyby jedou taky, jako kdyby se na tom podíleli taky, jenom proto, že mají stejnou barvu pleti. Když třeba tohle téma diskutujeme právě s takovou romskou rodinou, tak je to vždycky jako v podobě v tom duchu. Jako kdykoliv prostě vidím jako v televizi, nebo kdekoliv jde, když se jsme u těch médií, teda to jsem viděla právě nějakýho Roma, který s takovým jako sebevědomým výrazem v tom okamžiku odpovídal na otázku, proč jste udělal nějaký delikt, který on udělal, už si nepamatuju, co šlo, bylo to nejspíš něco jako menší, vlastně nějaký napadení. Tak se tak jako smála, říkal, nevím, a to, a tak jako nic. A jako, když už se o tom bavíme, tak vždycky v tom, že jak je to prostě, jak je to jakoby těžký a co s tím vlastně dělat, že přesně jak říká Rávek, jako to bych jsem jako jeden taky, že jo, že proč jako ten pitomec na tu kameru říká, prostě proč to děláš, jo, jako je to odsouzení dovnitř té komunity, že dělá to, co dělá, v druhou stranu je to pohled ven a takový jako pokrčení ramenama, ne, že to tak je. Když se bavíme o kriminalitě ve smyslu třeba dejme tady teda nějakého vězení nebo nějakých takových zkušeností, tak to je opravdu jako s těmi pár nejbližšími, se kterými už si jako opravdu důvěřuju a kteří vždycky říkají svoje zkušenosti spíš jako kdyby z mládí, kdy já jsem jako naprosto v šoku, že některé věci, které by mladému bílému muži prošly maximálně jako s nějakou peněžitou pokutou, tak tam dopadaly třeba jako dvěma lety nepodmíněně. Tak to je taky jako další věc, která se vztahuje, jsou třeba 20 let staré věci, ale je to taky nějaký takový jako začarovaný kruh, no. takže v tomto směru jako, ale jako kdyby samozřejmě ta situace teďka jako je jasná a jako odsudečná v tom směru, že jako neznám teďka nikoho, kdo by už by pochopitelně jako romskou kriminalitu vítal, že? Jasně, možná spíš to o to, jestli jsou to činy těch konkrétních jednotlivců, anebo jestli je to třeba důsledek nějaké té kultury, která se týká celé té etnické skupiny, ne kultury, struktury nebo postavení. To jsou podle mě dvě věci. To za prvé jako vůbec termín romská kriminalita, který teďka úplně jako takový mediální téma nechápu, protože nevím, jak se romská kriminalita liší od jakékoliv jiné kriminality. A druhá věc je jako, to je prostě hod jako obecný fakt, že prostě jako sociálně vyloučené lokality, že tam prostě je ta kriminalita vyšší. Proč? Protože je tam prostě vyšší nezaměstnanost, je tam nižší vzdělání a jsou tam prostě jako tam fakt hrozně moc příčin toho, proč jako čistě, když vaše příjmy nestačí ani na to, abyste prostě jako si zabezpečili bydlení, nebo abyste nasvítili svý děcka, tak ono jako nic jiného než ta kriminalita jako formou krádeží nezbyde. A to je samozřejmě problém. Ale jinak jako termín romská kriminalita, no, jakože, že za prvé prostě se užívá, a za druhé, že se užívá, když jsem se jako dívala v souvislosti touhle diskuzí na noviny a četla jsem si prostě různé články, tak když se tam objevilo něco jako romská kriminalita, to znamená něco jako stala se někde nějaká potyčka nebo něco, to nechci snižovat, ale tak prostě uvádí se tam, že jako Rom někoho napadl a nebo něco a pak jsou tam jako články, kde prostě jako došlo na jiný případy a tam je strašná nerovnováha mezi tím, že prostě když jako
že tím ukazatelem je hrozně často Rom. Prostě byl u toho údajně nebo skutečně Rom a už je to prostě jako mediální soud. To je to důvod, aby se to v médiích objevilo. Ačkoliv jsem si jistá, že to jsou často takový případy, že Kuborec skončil s natrženým rtem, že prostě kdyby ten útočník nebyl Rom, tak prostě v novinách nikdy neskončí. Zatím co, jako když se objevují vraždy a tak, což jsou zase prostě kriminální delikty, které jako jsou prostě činí, jako bílý, černý, fialový, trpefu, tak tam se, pokud se nejedná o Roma, tak tam se neřeší, byl to jako bílý muž nebo jako bílá žena, maximálně se uvádí věk toho dotyčného a tím pádem jako to naše vnímání je takový jako jo, další Rom, prostě něco tady udělal, zatímco jo, tady nějaký prostě jako debil někoho zabil, jakože ten rozdíl je v tom, že tady je to jednotlivec, prostě jako špatný příklad něčeho, zatímco tady je to jeden z Romů, kteří jsou stejně všichni stejní. Vezmeme si u té Natálky, jak se hrozně vžilo to označení kluci. To bylo úplně takový, ještě takový, že máme tím, to bude přece kluci, to byla karta kukovina. A opravdu jako termín kluci se objevoval jako s takovou četností, že jsem se divila, že ho nepoužil na Hunter Klaus. A to je přesně tady tohle to jako vnímání. Tohle jsou že cigáni a tohle jsou kluci. Dá se říct, že ten termín romská kriminalita vlastně takhle vzniká. Že v okamžiku, kdy ten útok se stane a je v tom Rom, a když ten útok se stane a je v tom bílej, tak je to prostě nějaký bílej kluk někoho sloukl. A když je v tom Rom, tak je to romská kriminalita, teďka to zobecnění. To kolektivní vina v tom Romu. Ale myslím si, že to není, že se to netýká v tomhle případě jenom Romu. Už je to docela dlouho, četla jsem nějakou diplomku právě někoho, kdo rozebíral, jakým způsobem právě média vytváří stereotypy a to se netýkalo přímo Romů. A teď co byly analýzy třeba u Ukrajinec za to jsou vražda vietnamské, vražda ve vietnamské držnice, takže netýká se to čistě jenom Romů, je to vždycky prostě nějakým způsobem, jak je to něco jiného než ten průměr, než ti Češi, tak je to vždycky nějak signifikantní a je to prostě vypíchnutí. Teď teda samozřejmě nejvíc v souvislosti s Romama, a v podstatě asi než vždy je to příběh, ale je se to v médiích obecně, je to prostě nejjednodušší, co se dá udělat. No, prostě jsou vlastně dva pojmy, jako romská kriminalita a vietnamský pěstěvní marihuany, jo. Přitom jako hádám, že vietnamci nejsou jediní, kdo pěstujou zraje. Takže takový jako stereotyp. No a teďka mě zajímá, je to něco, čemu bychom se měli úplně vyhýbat? V tom smyslu, že já tady mám ten text od Jarka Nohavici, který jste možná zachytili na sociálních sítích. Písnička Dežo, kde se zpívá Dežo má nože a já, pane bože, ani tyč. Nebudu to říct celý. Mám bílou kůži, ve tmě zářím, jako lejno na oltáři, jako zlaťák v prostřed herny, proč jsem se nenarodil radši černý. Je to reflexe vlastně Nohavici o tom, jak navštívil nějaké romské ghetto a jak se tam bojí přepadení a tak dále a tak dále. On tady vlastně pracuje s tím, že on si vezme tu reprezentaci, tu obecnou představu, že existuje nějaká romská kriminalita a špatné romské čtvrti, a v podstatě ten nezmiňuje, ale přímo na ní hraje, přímo vlastně k té představě odkazuje. Je tady tohleto a priorně špatně, že s tou reprezentací pracuje, anebo by tady tohleto, ten vtip o té romské kriminalitě, mohl udělat nějak, napsat nějak tak, aby to bylo přijatelné? Reprezentace, to je nějaká nerozumí. Podle mě pracuje jako s tím stereotypem. Ale podle mě, jako, pokud s tím nepracuje tvůrčím jako opravdu jako způsobem, který by byl nějaký překvapivý. Mě tady tohle to teda jako opravdu zklamalo, když já teda jsem zase u něj neměla úplně zase takový představ, že by jako byl Bůh jaký myslitel, když je samozřejmě skvělej textař. Tak tohle to se mě zdálo, že opravdu jako nedomyslel, anebo respektive, když už jsou takové texty, tak se pro mě hodnotí, když mě jako něčím překvapí. Potřebuji neustále být ujišťovaná jako ve svých vlastních, každý má nějaký ve svých vlastních stereotypech. Já i docela ráda někdy víc, někdy míň se účastním těch diskuzí, které právě jako vzniknou po tom dotazu, jako čím se teda třeba jako zabývám, nebo když se to teda týká vyptáčet, protože ta,
trošku volně ničemu jako nepomohlo, ale zároveň mě nepřijde úplně šťastný jako volat po cenzuře, že jako by se to mělo zakázat. To přesně podpoří tu frustrovanou většinu, která má pocit, že už teda opravdu nemůže říct ani popravu. A že je tady ta dobrá, elitní, já nevím, 10 tisíc prostě elitních lidí, kteří o Romech můžou mluvit, jako třeba teďka mluví. A zbytek prostě jako o nich mluvit nemůže, protože prostě jsou jako ty názory jako nespadají do toho pozitivního vzorce, jo, korektní. A v tomto ohledu znova volám jako po té komunikaci, v žádném případě ne s Vandasem, ale po komunikaci prostě s frustrovanými lidmi, kteří prostě z nějakého důvodu by i zároveň, nejen, že by se s nimi mělo komunikovat, ale zároveň by prostě tady měla být nějaká osobní zkušenost, kdy se bavili o velmi pozitivním příkladu před třemi roky a teďka teda údajně i v nové sérii Výměny manžele, kdy se romská rodina vymění s tou vozovkách Bílou. A je tam z toho jako víc než patrný, jako ten běžný životní situace. Jo. A je samozřejmě to vždycky hraničí s tím, že potom ten příslušník té majority řekl, no tak jo, tak tady je jeden příklad, jako, ale to stejně neznamená, že všichni ostatní nejsou špatní. Ale jako, kdybychom teďka u této debaty vymysleli ten klíček na to, tak asi dostaneme volovu cenu, to nepochybu ani minutu, ale stejně jako ty malé kručky jsou tady potřeba. A zrovna ta nová tady v tomhle tom směru udělala to na mě velmi dost. My se shodli, udělala velmi pozitivní krok. Nova. S tím dílem by mě nechali, že? Jo, s tou věřím, jasně. No, to zpravodajství. Tady tahle ta představa, že nějakých vyvolených 10 tisíc, kteří můžou mluvit o Romech, nebo že nějaká elita může mluvit o Romech a ostatní ne, to je něco, s čím se to setkáváte, nebo to je, nebo odpol? Já to tak hodně jakoby vnímám, že je prostě velká frustrace jako u lidí, kteří nejsou žádným způsobem jako rasističtí, nemají jako problém, ale třeba se zasmějou jako u toho textu, toho Erfanu Hatice. Cítí se strašně jako, najednou jsou jakoby v kleští, najednou vlastně udělali jako něco špatně, ale vlastně tím jakoby nebylo tím nic myšleno, oni třeba nemají, jako, a teď mluvím o pádech jako ze svého nejbližšího okolí, za které můžu ruku do ohně a říct, opravdu to nejsou rasisti, jo. A nebo tak, jak je znám, tak prostě vím, že ty věci vnímají a přemýšlí nad nima. A tu frustraci vnímám jako hodně silně, no. Proč mají strach? A co bychom měli dělat, aby ten strach neměli? Tak s tím strachem, to je ale strašně složitá věc, to jako když se jenom vezme celý ten kontext 11. září a vůbec to, že jako prostě to, že když společnost žije ve strachu, tak je mnohem lepší, než když žije nějaký jako revoluční pnutí a odvážných prostě krocích, protože to by tady ty vlády padaly mnohem častěji, což padá. V tomto směru to ale se opravdu jako zabíháme a tady opravdu nesvědět třeba ten Jaromír Volek, který by nám jako mnohem než by tady podeferoval vůbec o tom fenoménu jako strachu a o tom posilování toho strachu třeba formou těch zpráv. Jako, když si to teďka překlopíme na to 11. září a vůbec jako na to, že pokaždý, když samozřejmě třeba už potřeboval přivít peníze, že jo, do rozpočtu armády, tak vždycky se o tom vyrojilo spousta zpráv o tom, jako, kde se chystá teroristický útok, případně se připomínal 11. září a tak dále, aby se samozřejmě posílila ta představa toho, že je to ohrožený. Já když jsem v Americe rok žila, tak to opravdu hraničilo s tím, že lidi, kteří tam žili na úplně nějaký venkově, tak se báli přijet most, protože prostě tam všude jsou teroristi a oni opravdu teda jako začali k***** na ty dveře. Takže to je, ale v překlopeném slova smyslu to se neustále opakovalo a opakovat bude. Dobře, ale tady je nějaký druh strachu, nebo tak, jak já jsem to pochopil z toho, co jste teď říkali, že tady je poměrně velká skupina lidí, která má strach mluvit o Romech, aby sami před sebou nevypadali jako rasisti, aby se sami necítili jako rasisti. Takže ti lidi prostě postrádají nějaký jazyk, nebo postrádají možnost, i když sami vlastně jako rasisty necítí být, nejsou to extremisté, nejsou to bulvární novináři, tak mají prostě, odkud by mohli ten slovník vzít, jak by se to mohli naučit, jak těm lidem... Já teda rozhodně bych to necítila jako strach.
ty lidi, kteří já znám kolem se, kteří jsou frustrovaní, tak teda pro mě tam je ta míra slučená jako opravdu sraný. Že jako ve chvíli, kdy řeknu nějaký výraz, tak já začnu už jako zvedat obočí, že zase jako, jak to zase použiju. Já to samozřejmě jsem si uvědomila, třeba moje chyba, jak já komunikuju právě s některými takovými lidmi. Ale jako rozhodně si nemyslím, že je to strach, že to se bálí mluvit, to nevím. Je to možná taková obava, aby samozřejmě nevypadaly nějak, aby se společensky neznemožnili, nebo to nevím. Ale to třeba o lidem, který má na mysli, těch většinových normálních lidí, kteří prostě jdí do fabriky nebo vyváží popelnice, tak to prostě opravdu jako no, určitě se nevím. Já ale přiznávám, že jsem docela jako mimo v tom, že teďka jako to beru tak, že když chci mluvit, tak něco řeknu a to. A že nevím, teďka zase, že se bojí nebo mají, jsou frustrovaní promluvit. Jako je to, že nemají možnost, že nemají možnost promluvit, že jakmile třeba jsem měla známého, kterého zablokovali ze všech diskuzí, jo, vyrušenou blokaci těch diskuzí, která je samozřejmě naprosto v pořádku, ale oni mají dojem, že prostě je to přehnaný, písnička Jirka Nohavici je špatně, tak jak už teda, co ten Nohavice teda měl zpívat a tak dále. No to je spíš taková, jako, mám pocit, majoritní prostě frustrace z toho, jako nechte nás mluvit, a teďka bych to teda citoval, řekl, nechte nás mluvit o cigánech, tak jak my chceme. No. A to samozřejmě potom jako strašně tenká hranice toho teda, kde je ta možnost jako mluvit a projevat svůj vlastní názor a kde je potom, už potom to zase spadnutí do toho stereotypu a to asi. Já se tady toho právě dotkli, to je ta podle mě jako klíčová otázka prostě, kterou vlastně i my tady dneska řešíme, proč a jak vlastně teda mluvit o Romech. Pokud zůstaneme dál na úrovni, budeme o nich mluvit tak, jako to říká zástupce třeba ty jako zástupce neziskového sektoru, který s tím prostě se potkává jako každý den. Když budeme dál pokračovat jenom v té pozitivní linii, tak tím nebudeme jakoby eskalovat prostě nějaký jako negativní ohlas na druhé straně, ale já se ptám, jako opravdu nebudeme. A nebo to tím jenom, ještě prosím. Jenom tím, že budeme dál mluvit jenom pozitivně, ale přesto budou mít konkrétní lidé svoje konkrétní zkušenosti a najednou k ním nebude jako zpětná vazba. Nebude tu nikdo, kdo řekne, OK, tak tohle my víme, že to bylo špatné. Protože to je podle mě to, z čeho ta frustrace pramení. Jo, ale... Že je to možná, když já budu říkat, prostě Romové jsou jako dobří, tak ten, kdo zastává opačný názor, to asi může dát tak, že tím pádem on je ten špatný. Ale že já tím vyvracím jeho názor a ještě říkám, jo, aha, takže Romové jsou ti dobří a my jsme ti špatní. Jakože to je fakt takhle vyhrocený. A jenom to mě napadlo, jak jste mluvili o té skupině lidí, která se jako nevyjadřuje, nebo prostě je frustrovaná se vyjádřit, tak možná jako o tom, jak se to vyhrotilo, no. Že jako to prostě zastáváš takový extrém nebo takovej, ale prostě normálně o tom mluvit a jako říkat romský vtipy a podobně je prostě problém, protože je to strašně citlivý téma. To se možná vracíme k té polarizaci, že vlastně zase hledáme nějakou tu střední cestu a ta střední cesta je takováhle pěšinka, ze které prostě, na které se nedá pořádně udržet. Já si představuju, že tady tahle ta polarizovaná diskuze, ta extrémně polarizovaná diskuze, vznikla z velké části právě kvůli bulvárním médiím, z velké části právě kvůli třeba těm extremistům, myslím, z dělnické strany, sociální spravedlnosti a tak dále. Že oni vlastně do určité míry určili ten tón, že oni tak trošičku namalovali to hřiště, na kterým my si můžeme jenom někam postavit. Já Pavle, možná ještě tady řeknu i nějaká data právě z výzkumu Jaromíra Volka, český novinář, ta dělal s Jirákem asi 5 let, to dokončili, tuším, že před 3 roky, a tam měli vzorek, měli prostě 9000 novinářů, od těch nejelitnějších až po ty regionální. A tam se opravdu ukázalo to, co, z čeho se samozřejmě i tady potom jako bavíme a z čeho se potom rekrutují i potom ti novináři na těch vyšších úrovních. Že bylo opravdu alarmující, jakým způsobem vůbec vyšly výzkumy nebo vůbec jako vyšly názorový stanoviska zrovna teda v otázce například Romů u většiny regionálních. A teďka se opravdu bavíme o úplně jako v uvozovkách startovací nejnižší úrovni regionálních novinářů, na kterých vlastně nejsou v uvozovkách kladeny žádné
náročné kdyby, podmínky, co se týká nějakého vzdělání a takových dalších věcí. To, tady se potom stane to, že vyjde ta zpráva o nějakém teda nějaké regionální mutaci, ať už většinou menšího denníku nebo v nějakých městských, já nevím, nějakých jako dalších prostě takových periodicích. A už se to automaticky začíná potom přelívat a brát se, jako co je psáno, to je dáno. Teďka se teda bavíme o tištěných médiích a ten výzkum se teda zabýval opravdu jenom jako psanou tištěnou žurnalistiku. Rozumíte mi nějaký stykl tady v tomhle pohledu. V tomto směru teda jako se taky znovu jako dostáváme k tomu, kde může být taky zakopaný pes a kde je to vždycky na té osobní odpovědnosti těch jako konkrétních lidí, kteří prostě k tomu a zase potom to znamená taky editoru. Takže teď nevím, jestli jsem to zaznamenal správně. Na to, abychom mohli najít nějakou tu střední cestu, nebo ne střední cestu, ale abychom umožnili těm lidem, kteří třeba se bojí mluvit o Romech, aby nebyli označeni takhle, aby neupadli do jednoho nebo jiného stereotypu, že způsoby, jak tu střední cestu nějak rozšířit, aby se ti lidi na ní vešli, aby nemohli nějak pohodlně stát, by mohla být mediální výchova, který zazněla, pak tady zaznělo více hlasů pro nebo více pustit Romy do veřejné diskuze. Pak tady zaznělo novináře. U těch novinářů ještě je řešení nějaký etický kodex, nebo je nějaká... Etický kodexy jsou? Ne, nebo je to prostě osobní věc, kterou nejde tady nic dělat, protože novináře prostě... Myslím, že ty etické kodexy jsou, ale že to prostě opravdu zase jednotlivec od jednotlivce, protože zase všichni novináři házet do jednoho pytla, stejně jako nemůže házet do jednoho pytla, aby jsou výborní novináři a jsou opravdu velmi špatní novináři. A v tomto směru spíš jenom jako, je to ten varovný prst, jako, kdo pracuje prostě na těch základních regionálních úrovních, protože tam opravdu se lidi z kategorie žurnalistiky moc nehromadí. Možná doplnila ještě takovou jednu věc jako k té mediální výchově a k tomu, jako, co jsou prostě klíče a cesta k tomu, jako kde zaplnit nějaký ten prostě uprostřed. Tak já to vnímám tak, nebo mám pocit, že mi to jakoby schází, když už to sleduju jako kolem, i ty diskuze, i ty debaty, i ty problémy, i to všechno, co se jako objevuje, takový jako úplně obyčejný prostě lidský přístup. Ale jako úplně obyčejný, úplně taková jako... strašně jako, nevím, jestli dokážu jako vyjádřit slovy správně, ale jakoby vlastní rozlišovací schopnost, že si jako odprostíme od toho, že OK, tak bojíme se, abychom nebyli z čeho našli třeba. A mám za to, že každý jako dokáže víceméně rozlišit, jako kde je to v pohodě a kde už to není. Pokud to není jako, ale jo, vlastně jo, jako, každý má svou nějakou jako, rozumíte, co chci říct, jo, že jestli je to jako srozumitelný. Prostě ty emoce kolem toho jsou tak strašně vypjatý a tak strašně jakoby negativní na obou stranách, že tady úplně nějaká ta jako neutralita toho, co já nazývám jako nějakým lidským přístupem, možná hloupě, ale mě to prostě někdy vystihuje tu věc, tak to tady jakoby, to tu prostě chybí. Něco, co je prostě odproštěno od toho všeho a co zase dostáváme se zpátky k tomu, o čem jsem mluvila předtím a co souvisí s těma novinářama, co musí prostě hledat každý sám. To je možná to nejhorší. A to by ti pan Veselovský řekl, že hraničí s etickým kodexem České televize, protože vlastní názor nemáme zpravodajství co dělat. Takže to je bezpravodajství určitě. Tady máme, že můžeme vlastní názor dostat tady do pás. Tak já bych možná s tímhle bych uzavřel tady to naše povídání u stolu a využil bych to, že tady máme tolik hostů, což je super. A zeptal bych se vás tady, kdo byste k tomu měli nějakou poznámku, otázku, připomínku, první je tady u toho. Mám několik otázek. Jak hovořit o Romech? Já mám podezření, možná aspoň za sebe, ze své zkušenosti, že v podstatě mnohdy netuším, o čem hovořím. Já třeba jsem vyrůstal a učil se česky v době, kdy Cigán byla neutrální, bezpříznakové, nikomu to nevadilo, kdo to špatně nechápal. Teď jsou ta Romové a mám pocit v tom jazykovém vůzu, že se z toho stává nadávka.
pomalu je to slovo vytěsňováno těma nepřizpůsobivými. A už nikoho nikdo nemůže obvinit z rasismu. Hovoříme o nepřizpůsobivých a dobře víme, kdo to je. A pak mám kamaráda, který se Romům taky dlouho věnoval a ten mě vysvětloval, že žádní Romové nejsou. Jsou Olaši a Romůkři. To je důležitý, to jsou ty dvě kultury, jestli jsem to od něj správně pochopil. A to, o čem mluví bílí, mluvíme jako o Romech, v podstatě nevěstí. Hrozně rád bych věděl teda přál vás, jak to je. Stejně tak jako pro svůj vlastní slovník bych potřeboval vědět, mě hrozně protivný, teda ten Rom, nerom, říkat to bílý, jo? Mně se to osobně nelíbí. Tak jsem začal, tak jsem začal říkat gáč, jo? A ptal jsem se, jakých Romů, jestli to je nadávka, nebo jestli to bezpříznakový. A ti mě tvrdili, že teda to není nadávka. Jiní lidé mě tvrdili, že to nadávka je. Tak je to bezpříznakový nebo ne? Slovo Rom jako takový vzešlo z romské iniciativy. Ne, myslím, že teď to káče. Jo, káčo. Tak jak ho znám, tak to je bezpříznakový. Já nevím, jestli Pavel třeba k tomu jako něco ještě mohl jako dodat, ale... Já myslím, že ty výklady jsou dva, no. Pro někoho to je neutrální a někdo to používá jako nadávku. A myslím si, že se s tím jako ty výklady, že budou trvat. Jo, že nemá smysl jako usilovat o nějakou jednotu ty výklady i mezi Romy, jo. Bude prostě víc interpretací. A moc by mě zajímalo, kdy tak to Olaši Romůkři. Pak by mě zajímalo, jestli existuje, jak tady padlo, romská komunita. Jestli to něco označuje, ty slovo. Zase jsem slyšel, existují velkorodiny, žádná komunita neexistuje. Já si jako rozumím, kam jakoby směřujete tady těhleti. Že vlastně hledáme slovník, a přitom vůbec neznáme realitu. Máme jich hrozně málo, ale to je špatně. Já jako pokud to vnímám správně, tak směřujete právě k tomu, že slovo jako romská komunita je jakoby nějakým způsobem implantováno prostě do něčeho, co funguje jako na jiném principu. Rozumím vás správně. Co možná funguje na jiném principu, já nevím, jo? Ne, mě, jestli jsem když začnu mluvit, tak jestli jsem porozuměla jako to vlastně, co si snažíte říct. Já si myslím, že je to... já bych začala u toho, že dneska je spousta... dochází k tomu, že se to strašně jakoby diferencuje, že i ty systémy, prostě, na kterých jako to fungovalo, třeba čistě jenom ty velkorodiny, tak dneska se i v rámci, jakoby, řekněme, romských velkorodin nebo romské komunity, už to nazývá takovým nebo jako jiným slovníkem, že dochází prostě ke změnám, že ten tradiční způsob a i tyto věci prostě mají jako nějaký vývoj a tak je to třeba vnímáme, jak je to směrem třeba k nějakému jako postupnému, jako velmi postupnému třeba uvolňování. Pokud říkáme, co špatně, tak někdokoliv jako opravdu, jo? Myslím, že nebo hodně jako na romskou historii. Jako moje rodina, jako naše rodina, je pořád funguje na principu nějaké velkorodiny, spíš v tom smyslu, že ty vztahy jsou velmi vřelé a velmi pozitivní v tom smyslu, že se ta velkorodina často setkává. Moje rodina je prostě úplně jako integrovaná a funguje už asi na jiné bázi, takže třeba z vlastní zkušenosti jako nemůžu najít jakoby ten rozdíl v tom, ale já si myslím, že dnes si prostě asi bych to jako pojmenovala právě nějakou jako dobou, která má prostě spoustu jako změn a trendů a vývoje a i prostě Romové tomu nějakým způsobem s tím jdou, s tím prostě, co se děje jako ve společnosti, že ty změny prostě jsou a jsou uměšte u nás tak jako kdekoliv jde, že myslím, že proto není jako jasný výsledek té rovnice, kterou teďka jako bysme nastavili, že to nemá jako jasný výsledek bez zbytku. Že ona podobně se jako mění nějak jako rodina jako taková jako napříč prostě lidmi obecně nebo kulturami národy, že dřív to byly jako, že jo, velký rodiny, prostě kdy drželi jako spolu jako sestřenice a francouzštice a teďka už se to zužuje na tu nejužší rodinu jako
prarodiče, rodiče, děti, že to je takový nějaký vývoj celospolečenský, který se týká jak Romů, tak majority. A jako, že i třeba i výraz bílý jako je taky jako hloupej ho užívat, ale ať už prostě, že to je jako kdyby zase podobný jako ti Romové, že kdybychom řekli teda Romové a neromové, tak se zatím skrývá, ano, prostě pod těmi Romy jako Olaši a ty další skupiny jich je jako víc než tyhle dvě, ale jako přesně, vám to neřeknu stejně, jako pod těma bílýma si představíme Slovany, Germány jako a tak dále. Jako, že... Já tady v tomhle ohledu jsem měl pocit, že aspoň teda já jsem součástí nějakého integračního principu, jsem se stala romskou kmotrou a teďka celá moje rodina teďka patří z té romské rodiny, jakože takhle a navštívujeme se, to všechno jako výborný, i když samozřejmě se tam jako rozdíly, ale ty nás docela baví. A druhá věc je třeba, mě říkal Vojta Lavička, když jsem se s ním bavila vůbec o začátku natáčení Ptáča, tak říkal, že pokud je vůbec chci točit jako romácí, takže je se raději nechci zaměřit na Olachy, což mě tenkrát hrozně překvapilo, protože on říkal, oni jako se s náma nebaví, protože my jsme pro ně jako kdyby romáci nebo jako cigáni, nebo jak on to jako říkal, oni sami se necítí vlastně jako Romové nebo jako cigáni. A pokud s někým budou komunikovat, tak budou komunikovat jedině s tebou, že ty jsi jako dáčo, že jo? Takže jako, pokud jako chceš něco točit, tak já si myslím, že bys měla točit jako o olašské komunitě. Což jsem potom zjistila, že vlastně je docela jako nesnadný, že minimálně v Brně je to docela jako uzavřený a že hlavně teda vlastně aspoň ty Romové, který znám já, takže se jich i docela bojí. A je to pro mě takový velký jako otazník, jak to vlastně teda v Brně vůbec funguje. To opravdu ani moc neukážu. Třeba jako v některých domech byli olaští Romové, jak říkají vlachy. Ale nic moc víc o tom nevím. Potkala jsem jenom chlapečka, který říkal, že je olašský Rom. Tak potom nějak, jako, že jsem se s ním nějak jako zkamarádil i s jeho maminkou. A pak jsem se dozvěděl, samozřejmě on jenom žil. Takovým jako, takovou legendou, že jako jsou Olaši, ale maminka říkala, že to vůbec není pravda. Chlapeček se rozplakal, mi to bylo líto, že se to vůbec říkalo. Takže možná jako, jestli můžu, nevím, jestli je tady třeba vůle, ale zeptala bych se právě jako domů, co tady jsou, protože jako to je jako... Jste třeba měli být ti, kteří by jako mohli najít odpověď, tak teď se omlouvám, jestli vás uvedla do nějaké situace pro vás nepříjemné, ale jako já myslím, že jste tam právě jako člověk, kdo by jako mohl odpovědět na tuhle tu otázku. Ještě líp než já. Jako to Bláčo, to by značilo jako v našem jazyce jako Nero. Vy jste jako Roma, pro nás je to jako Rom. Rom, Romní to je jako by žena. Což jako z toho možná potom vyplývá ten název, jako přesně jako Romové, ale Gáčo to je Nerom. Jo, že nejste vlastně jako z toho našeho odnika. To není žádná nadávka. Ale dá se to použít samozřejmě taky jako nadávka, která jako by používá potřeba nebo většina těch lidí jako na nás, jo, jako že Rom, cigán, takže to používá taky jako nadávku. Já tady to normálně zaznačení jako člověk. Já bych ještě k tomu četla, že tam věci olašky Romové nás v podstatě neberou z toho důvodu, že říkají, že my jsme už ty gáčovi, že jsme hodně integrovaní. A oni opravdu jsou pořád, mají to svoje uzavřené, hodně dodržují tradice, si myslím. A opravdu myslím si, že nepustí jakoby ty Rům, kdy vlastně nás jakoby do toho svýho. Takže oni jediný si myslím, že fakt to mají pořád, dodržují tradice. Oni mají pořád jakoby ty soudy jejich, jakože mají nějakého toho krále, probíhá to třeba na Pavlači, ale prostě probíhá. Takže si myslím, že my, když jsme se bavili třeba v práci, jakoby jak s tím návazeckou práci, tak jsme byli předlaženi, jakože to hodně obtížně se třeba dostat k těm olašským domů. Oni nás jakoby už odsuzují za to, že jsme hodně, oni říkají o nás, že jsme hráčové, že jsme samozřejmě. Takže komunikace třeba pro mě s olašskými Romy je strašně taky těžká. Už jenom to, že oni mají tu romštinu knihu. Já jim nerozumím. Oni mají tu vlastně ale opravdu, se kterou se domluvíte v podstatě po celé Evropě. Já jim třeba nerozumím ani slovo. Jsou tohle dobré poznatky do mediální výchovy. Já myslím, že... Pojďme dál, to si chcete nám zeptat. No.
scén, jak jsme tady zmínili, vlastně to vstoupení Patrika Bangy do Night Parku. A vlastně se to zastala, nebo říkala, jako, že je to správně jako přístup, myslím si, že jako neřekl nic jako špatného. A jestli jako, z toho pohledu, že jako by ty majoritní společnosti, nebo majoritní jako, jako by stereotypizující, dejme tomu, že já nejsem rasista, ale vidím, že tady jako tíhle Rumové, jako tam dělají nějaké neprovosti, vybírají dávky, kradou a kdo ví co všechno, jaké jsou vnitřní a podobně. A jestli to jakoby nezapadá do toho kontextu jakoby dělení jakoby Digishové a normální Romové a takový jako tam ten Rom, jako tady jako vydal ty husličky a je jako spořádaný a tady ti ostatní, jo. A proto nejsem rasista, protože znám tam tu spořádaní a takhle. Jestli to jakoby není jakoby zavádějící tím normativním jako způsobem vidění, že jako zaměňuje vlastně jako to mýtus nějaký individuální svobody, jako rozhodnout, co jsem budeš nebo jsem spořádaný. A jestli to vlastně nezastírá potom ten kauzální řetězec, proč vlastně uvozovká ti Digishové jakoby páchají tím nájem. Já si myslím, že u Patrika Bangy asi se ho zastala jsem se ho a stojím za tím. Přestože jsem potom, když jsem se to pouštěla třeba znova, tak jsem tak jako revidovala ten svůj přístup vzhledem k té formě, jakou použil. Protože přestože třeba pro mě jako nějakým způsobem až tak urážlivá nebyla, tak dokážu si představit, proč jako zvedla mandle tak, jak zvedla mandle tím ostatním. Takže to první věc se týče Patrika Bangy. A druhá věc, já si myslím, že v tomhle okamžiku právě, když vyjdu jakoby ze situace, tak jak ji vnímám kolem sebe, tak můžu vyjít z několika stran. Když vyjdu z té strany té frustrace majority, kterou vnímám, tak hledám jaký důvod, co je ta příčina a jak nějakým způsobem třeba tu část majority, která prostě sama sebe nevnímá jako rasisty, přestože my je můžeme vidět jako rasisty, jako rozumím tomu vlastně, jako, co jste chtěl říct. Tak teď jsem se v tom ztratila. V podstatě jde o to, že ten Patrik Banga v podstatě vychází z té pozice, že vnímá tady prostě nějaký, jako, nějakou frustraci a spojuje právě s tím, o čem jsme se bavili, s tím pouze jakoby pozitivním hodnocením, přestože víme, že jsou v tom nějaká jakoby negativa. A jak já jeho vnímám, tak on prostě se snaží jen diferencovat prostě tu diskuzi, nějakým způsobem nabídnout i zevnitř té komunity prostě odlišný jakoby pohled, který podle mě, podle mého názoru, neškodí. Přestože může jako někoho označovat tak nebo onak a já s tím slovem degeš a to vůbec a hrozné a blablabla, bla, bla, jako rozumím tomu, ale on prostě nějakým způsobem má nějakou sebereflexi dovnitř té komunity, která měla tak obrovský ohlas právě, protože tak to vnímám já, tady nějakým způsobem v tom veřejném prostoru chyběla. A to si myslím, že není jako krok špatným směrem, že to naopak tu část té šedé masy, kterou vnímáme jako uprostřed, která sama vlastně není tak jako úplně, nemá jasno, není úplně vyhraněná, tak jsem teda rasista, nebo nejsem, nebo jak to teda je, tak ji může posunout na, nebo ji v tom může udělat jakoby víc jasno a třeba zmírnit ten nějaký jakoby negativní pocit, tu negativní frustraci. No, tak to vnímám já. A vlastně jakoby to, že jakoby zdůvodňuje jakoby to, jakoby slyšel, jakoby tu kriminalitu, nebo třeba jakoby nějaký ty nepokoje, já nevím, co jsem jakoby tím, že to jsou jakoby Digishové. A že vlastně jakoby tím, jakoby to vysvětlo, jasně nějakoby tím jsou nějací podílí, jakoby kriminálníci, tak jsou jakoby Digishové. A já jakoby jistově, to právě není ten jakoby plochý, jako to, plochý vysvětlení, jako, nebo jako nepasuje tady s ním vidění toho běžného člověka, nejsem rasista, ale jako vidím, že tyhletí dělají tady, tyhletí. Je to vlastně jako jenom odkaz na to, co to vidíme, že jsou takový makový, ale jakoby nepíjí se, jakoby, proč jsou takový, proč jakoby ta jako společnost jakoby nutí nebo doči, jako jsou nějaký ty proměny, které musíme zavěnout jako toho vztahu, aby vlastně byly takové důsledky. Já
já si myslím, že ono to z toho pocenu možná jakoby vyplývá, ale já sama za sebe to teda vnímám jako až nějak jakoby sekundární, že to je v jiným plánu. Nebo to je vyloženě fakt jenom moje reflexe prostě Patrika Bangy a jeho vystoupení. Já to vnímám tak, že jemu nešlo o to se nikomu zalíbit, nebo nešlo mu o to mít nějaký jako plochý názor, který bude s někým v podstatě jakoby souznít. Ale že se pokusilo nějakou sebereflexi, která nebyla, neproběhla úplně jako šťastnou formou a zvedla se na ní jako nějaká další vlna. Já si myslím, že to jsou jakoby, že jsou to jakoby dvě různé, že on se pokoušel o něco, co v podstatě teď vypadá jakoby tak, jak to vypadá. Tak to teda vnímám já, možná někdokoliv z vás tady může oponovat. A třeba mě přesvědčíte o tom. Já bych to by něco řekla. Já se teda neviděla i to, co řekl Patrik Banda, ale jestliže užil slovo deněž, rozumím tomu, že řekl, že jenom vešel se o deněž, kdyby se to třeba strašně řeklo. Protože pokud Patrik Banda měl v životě takové štěstí, že měl dobré rodinné zázemí, měl kvalitní prostě bydlení, měl rodiče, kteří mu poskytli dobré vzdělání, tak si myslím, že nemá právo na to soudit někoho, kdo je a není degeš. Protože já když vidím ve své práci, pracuji jako trenér sociální pracovník, jak ti lidi žijí, že ač se můžou snažit kolik co, nemají takové možnosti jako ostatní lidi. Můžou shánět zaměstnání, hrozně dlouho bydlení, nemají, znám lidi, kteří mají třeba 15 let žádost na byt a nemají šanci prostě. Takže třeba někdy bych to viděla, když Patrik Banga označuje někoho, že je degeš, mě by se to teda strašně dotklo. A potom někde člověk má jako takový ten talent, aby se dostal někam na výsluní, jo? Což je také jako, že to, už se na to dívá jako jináčí pohledy, na výčem také lidi, kteří jsou tam ve spodu a nedokážou, nebo nemůžou se vyšvihnout až na to místo tam, kde je on, anebo se prostě jako aspoň na nějaký normálnější, jo. Prostě jsou někde tam, nikdo jim z toho nepomůže, prostě dneska je ta společnost, ta zákony prostě takové, že ty lidi dneska vlastně tam můžou vlastně svrhnout na několik let, na celý život, jako i další generace, pokud se s tím jako něco neudělá, jo. Že to není vlastně jako jenom vina těch lidí, ale je to vlastně vina celé té společnosti a vlády a těchto zákonů. Ještě si k tomu můžu tak jeden třeba, já jsem rolka a vždycky se mě dotkne, když vidím něco na ten domov na televizi, nebo nikdy o tom slyším. To je normální, jsem rolka, vždycky se mě to dotkne. Jiný to je asi, jiný třeba to je, když já sama v komunitě řeknu, OK, ten udělal to a to, ale když to slyším, nebo vidím, jak to je zmedializovat, tak se mě to strašně dotkne. A já jsem třeba proto, aby se opravdu ukazovalo víc toho pozitiva o těch Romácích. Protože si myslím, že toho negativa už bylo tolik, že nám to hrozně moc škodí. A já třeba sama, když jdu do obchodu a vidím ve špáru, že tam obská prodávačka, mám z toho strašnou radost. Když jdu prostě a vidím uklízečku, tak mě to tak potěší, jako si řeknu wow, tady jakože zaměstnávají tady Romáky a strašně moc mě to potěší. Takže já si myslím, že strašně důležitý je, aby se víc ukazovalo opravdu to pozitivní o těch Romácích, protože toho negativa je strašně moc a toho pozitiva si myslím, že je opravdu málo. A myslím si, že je to hodně důležité. To je právě jako to gro té diskuze, jako jít jenom touhle cestou nebo nejít jenom touhle cestou. Já si myslím, že to souhlasím úplně, že to pozitivní je. Třeba i v tom smyslu jako podpory prostě jednotlivců jakoby romských úspěšných a medializování třeba i jich, nebo jakýmkoliv jiným způsobem. Třeba na Slovensku mají teď výbornou kampaň, která se jmenuje MCIM, a to taky syndrom Rom, možná jste o tom slyšeli, právě oni přesně dělají to, že se snaží jako najít, nebo mají kampaň na pozitivní informace o Romech. Ale to je právě ta otázka, jestli když budeme jenom tady tohleto cestou. Neříkám jenom. To je právě to. Tak já i na té ještě druhé straně vidím i to. A to tady zaznělo, že i za těma problémama, za tím, co je špatně, nebo i za těma degešama, že se nejde víc do hloubky, že se nejde do těch příčin, jakože co je tím důvodem. Jo? Já třeba ze své praxe můžu říct to, že třeba teďka pomáhám jedné paní hledat práci a je to strašně těžký. Za prvé proto, že ta paní prostě dosud nepracovala, za druhé proto, že má základní vzdělání, za třetí proto, že nemá řidičák, za čtvrté proto, že neumí s počítačem a neumí žádný světový jazyk. A to prostě jo, hrozně, kdybyste mohli mi teďka říct, jakou práci, jak paní můžu najít. Tam jako fakt ona projevila zájem o uklízečku, což je v podstatě jedna z mála pozic, která se dá dělat bez znalostí těch všech ostatních věcí. A tam i tak narážíme zase na bariéry dvojího druhu, a to jednak, a vůbec jako nemám nic proti zdravotně postiženým, ale prostě protože je nějaký daňový zvýhodnění, to
teďka, protože když zaměstnavatel zaměstná zdravotně postižený, což já si myslím, že je v pořádku. Ale tím pádem na tyto pozice nízkokvalifikovaný hledají lidi zdravotně postižený, což klientka není, takže na tyhle pozice ji odmítají z toho důvodu. A když už jí řeknou, ať teda přijde jako a pošle životopis a pak třeba na základě životopisu jí řeknou dobře, přijďte, tak přijde a tam jako se fakt stane to, že jako neříkám, že vždycky, ale že prostě uvidí, jak vypadá a nezaměstnají. Takže jako chci tím říct, že prostě tady ty problémy jsou jak na straně jako té minority, že fakt nejsou jako dostatečně kompetentní pro to, jako nebo přizpůsobení, pro ten termín, jako obstát na dnešním jako trhu práce, tak na druhé straně i jsou bariéry prostě ze strany jako té druhé strany. No a ještě jedna věc mě teďka napadla a to jakože je úplně jasná, že škoda, že tady nezazněla. A když jsem si četla různý diskuze, tak podle mě v jedné věci se jako ty obě strany, ty jako co jsou proti Romům i ty, co se Romů zastávají, shodují a to je to, že vláda za to nedělá vůbec nic. Jako tady prostě není absolutně žádná snaha z vůry to jako řešit nějakým způsobem a teďka fakt nemám na mysli prostě jako sociální dávky, ale prostě systémová opatření pro to, aby se ta situace řešila. A pokud jako se nepletu, fakt bych jako naší vládě nerada křivdila, ale protože tady není žádná koncepce nebo prostě jako nějaká jako nějaký výhled, jak tu situaci řešit. Tak nejlepší ministr školství, to taky udělal dost jako pro to. Možná než se dostaneme k vládě, to by bylo špatný téma, ale jsme měli No já bych měla, ale to souvisí trochu s tou systémovou změnou, je to co říkala Kamila. Kamila říkala, že vlastně, což je známá věc, že mezi 10. a 12. nebo 14. rokem se utváří společenské prostředí a stereotypy. A s tím vlastně souvisí i ten systémový vzdělávací sektor. A já bych asi začala takovou anekdotou, která možná na první pohled vlastně nesouvisí, ale je to dost systémově podobný. Já jsem strávila vzdělání střední v Rakousku a v podstatě jsme tam každý rok, kdy jako se brali holokaust. Holokaust vůči Romům, holokaust vůči homosexuálům, prostě všechno. O Židech furt dokola, aby to lezlo ušima. A už jsem jako přemýšlela, proč to vlastně jako děláme. Proč teda jako nemůžeme na tý chvilku mluvit o něčem jiným, třeba o středověku, ne, myslím, že furt. A pak, až jsem vyrazila ven a trochu jsem se v té společnosti pohodlala, jsem si uvědomila, že to měl ten kouzelný efekt, že každý, kdo prošel v Rakousku školu, tak to prostě slyšel a měl toho tolik v té hlavě, že si v podstatě určitý věci v tom Rakousku nedovolíte říct. Protože ono to naráží trošku třeba na ten vtip, co udělal Nohavica. Nohavica udělal taky písničku o strávacích, jak jsou pitomy. Ale to není tak citlivý téma jako ti Romové. A to stejně máte v Rakousku. Když uděláte nějakou písničku na Židy, tak jste v průseru, už to řeknu tak na tvrdo. To znamená, není to dovolené. To je jedna věc. To znamená, že když se to nějakým způsobem do vás natlačí ve škole a řekne se vám, tohle není v pořádku, tak vy se to nějak zafixujete. A druhá věc je, že já jsem v podstatě s hrůzou zjistila, že o romské komunitě v České republice vím strašně málo a že si nepamatuju, aspoň teda já, když jsem tady chodila na základní školu, že bychom se vůbec cokoliv o Romech dozvěděli, že bychom to měli třeba v čítance. A tak jsem si vzpomněla, že můj bratr měl v rakouské čítance komiksy o Turcích. A je tam dokonce jeden hrozně krásný komiks pro děti ze čtvrté třídy, kdy prostě Turek jde, protože myslím si, že se dá do určité míry srovnat, Turek jde prostě na úřad práce a chce se tam na něco zeptat. A teďka tam vždycky přijde a každý mu na to řekne, a mluví s ním každý v infinitivu, což je takový ten stereotyp, že mluví se s cizincem v infinitivu, což je zvláštní, že infinitiv v podstatě vůbec nepotřebuje jako dělat, pracovat. Jo? Ty tady co dělat, tam vždycky řekne, prosím, tady co dělat. No a teď tak jako probíhá a v posledním řádku se to prostě naštve naprosto krásnou, stylisticky vytříbenou němčinou, tak vy tady neumíte německy nebo co? A začne takhle v podstatě mluvit. A to dostávám děti ve čtvrté třídě. Já jsem tam, proč třeba takovýhle komiks nemají děti jako v českých čítankách. Kdyby se něco takového stalo, kdyby tam byla ta klasická stereotypní situace, jak se s tím Romákem mluví, a on řekne, no ale moment, to přece ne. Jo, já si myslím, že toto by, tak jsem se chtěla zeptat, jestli toto by byla jedna z možností. Aničko, nevím, jestli to úplně bude ta možnost, nicméně my teďka, jsme teprve v začátcích a nevím, jestli to dobře dopadne, já doufám, že ano. Dostala jsem námět na sitcom z romského prostředí s tím, že režisérem by měl být Robin Kvapil, scenáristou Lumír Tuček, což jsou zárky Robin Kvapil, mimochodem dělal ten film, kde vlastně recitoval ten dopis ředitelky Romského muzea v tom filmu o Brně.
Němtuček jako vhodný scenárista a zároveň by samozřejmě tam to nemělo posilovat stereotypy o Romech, ale spíš mělo by to být i s písničkami Čukovoko a tak dále. Čukovoko je zatím návrh, že by hrály sociální pracovnice. Takže já doufám, že samozřejmě ve chvíli, protože může byl nějaký pokus na Romy, který přeskočil naprosto tragicky, může to přesně bylo tak, že jako ten sitcom byl situovaný v těch přesně jako archetypech až jako to snad ani nebyly stereotypy, to, že tady prostě takovej Rom a takovej prostě jako nerom a tak dále. No tak já slibuju, že se pokusím jít jinou cestou, aby to zároveň i splnilo to, jakože se témata budou přinášet nejen přes to zpravodajství, nejen přes tu publicistiku, ale že se prostě témata začnou objevovat, že on by to měl být dokumentární sitcom, kdyby na to vycházet z reálného prostředí, s reálnými neherci. Tady ideálně z prostředí jako brněnského, brněnských cejlů, bratislavských a tak dále. A v tomto směru třeba já to vidím jako jednu, možná lehce kontroverzní, ale jako jednu variantu, kdy se vydá, tak bude prostě přimět. Ve chvíli, kdy to samozřejmě bude dobře scenaristicky udělaný, jo, tak a podaří se nám to, tak jako jedno z věcí, že taky otevřít témata, které by se za normální okolností otvíraly jenom těžko. Třeba, že tam bude postava člena dělnické strany, která by měla být přesně ta, o které by se měl točit ten případný humor. Jakkoliv to není samozřejmě věc, která by se měla zlehčovat, ale věc, která by se měla zesměšňovat minimálně tady v tomhle takové. Já jenom doplním, že tam, kde se stát, kde se školy nestarají, tak tam vznikne nějaká bublina, která už se zaplňuje. Když se podíváte na web dělnické mládeže, tak tam je akce Školní dvůr. A v rámci akce Školní dvůr dělnická mládež rozdává svůj vlastní komiks na školních dvorech, kde vysvětluje, jak to je. No. Takže tam, kde se ten stát nestará, tak tam se stará někdo jiný. Takže to teda. Tak je to další dotaz. Terénní pracovnice, tady zazněl jeden pěkný stereotyp, že Romové teda berou ty sociální dávky, oni berou 30 000 měsíčně a 60 000 měsíčně, oni z toho vyžijí. A vy jste říkala, že to má jako nějakou hranici. Když mě prostě příště zase někdo řekne, že Romové žijou jenom ze sociálních dávek, tak co jim mám říct, kolik tady maximum oni můžou brát? Je to omezené. No, to já vám jako to maximum neřeknu, protože to jsou tak jako složitý. To je složitý. Takový ten stereotyp, no, jak to prostě jako, jak to rozebrat, ten stereotyp. Já bych pardon, že do toho skočím, já vždycky tady, ono se to hodně objevuje na Facebooku, takový ty skany, ty složené, jak taky nesmysl. Úplně nejlepší je jít na www.horx.cz, okopírovat ten odkaz, hodit to tam tomu člověku, on je potom trošku zablbá a prostě úplně bez jakéhokoliv komentáře, tam prostě tady tyhle ty věci, prostě dám ctrl-c, minimálně prostě na té elektronické podobě se to dá dělat, no, potom to v té slovní měně už je to lepší, ale to byl zrovna ten případ s tou 30-tisícovou složenkou s adresou z Chanova. Tak to bylo přesně jakože rozebraný, kdy se k tomu vyjádřila pracovnice tam mostecké sociálky, že je to nesmysl, že pokud taková dávka byla vyplacena, tak to třeba bylo s ročním, že jo, nějakým jakože zpětným, s nějakou roční zpětnou platností a tak dále. Takže Hoax.cz doporučuji. Stejně tak, že Romové dostávají v lékárnách léky zdarma, Hoax.cz to samý. Všechny tyhle ty věci se tam dají velice jednoduše najít a jsou samozřejmě velmi vděčně sdílený a to by se člověk asi uklikal, ale občas se snaží takhle aspoň oponovat. Já jsem jako spíš někde četla, což jako je s nadsázkou trochu, ale podle mě to docela odpovídá, že jako maximum je tak těch 30 tisíc. Ovšem je to jako 12členná rodina, kde nikdo nepracuje, mají tam několik postižených dětí a jako dva lidi, jako, no prostě jako úplně taková extrémní situace, kdy z 30 tisíc 12 lidí asi jako i tak dost těžko vyžije. Jakože těch dávek... Z toho nájem se platí třeba ubytovně takových 15, 14. Že tam se to vypočítává přesně z výše nájmu, z energií, jakože kolik platí za plyn, za elektřinu, je to pošefovaný tak, aby určitě se jim to nezaplatilo z toho celý.
pak máte životní minimum 3400. No, to je na jednotlivce, pak se to snižuje. Na jednotlivce, čím pak víc vás, já nevím, máte 3400 na jednoho, když vás je víc, třeba 3, tak už máte 5000 něco. Když prostě vidíte v Brně, dovolíte si v Brně bydlet za 5000, tak už vám to nedají, protože normativní náklady na bydlení v Brně jsou 5000 na osobu. Prostě jako není, nebo hlavně já vám to přesný počty neřeknu, já jenom vím, že prostě znám jako finanční rozpočty jako některých svých klientů a prostě vím, že zaplatí z těch dávek, co jim jako přijde, prostě zaplatí nájem, zaplatí jako zaplatí energie hrozně tak a pak si stejně půjčují od známých a stejně jako prostě platí zpětně, platí 2 měsíce pospátku, jako a řešíme až to, že jako se teda nedostává na jídlo, že jsou prostě jako a pak se to řeší formou armády spásy a tak, takže to jako pak, když ten člověk je ze sociální dávek schopen vyžít, tak fakt jako si nekoupí, ale nic moc navíc, než to jídlo a bydlení. Já bych chtěla reagovat na ten dostatek té politické vůle, protože abych se mi dostala až trochu nerada vlády, tak tady je vypracovaná už přibližně rok a půl velmi komplexní strategie sociálního začleňování, kterou má na starosti různý ministerstva, od ministerstva školství, kde to absolutně nefunguje díky jako personálním změnám přes ministerstvo vnitra a tak dále. Ta strategie opravdu obsáhla, má kolem 60 stran, obsahuje přes školství, přes bydlení, přes sociální dávky, systém sociálních dávek, přes terénní pracovníky a tak dále, tím, že není naplňováno. Jo, zejména teda ze strany ministerstva školství. Nicméně i podle pana Šimáčka, který je ředitelem té agentury, ta politická vůle, dle jeho slov, tam existuje. Je třeba od předsedy nebo od premiéra a tak dále. Tak jsem se chtěla zeptat, jak to vnímáte, jestli si myslíte, že to v Češině spočívá hlavně v té politické vůle, nebo jestli si myslíte, že tady chybí. Nebo jestli to břemeno spočívá v nějaké občanské společnosti, že to nedáváme přístupu těch lidí v neziskovém sektoru, a nebo vlastně v myšlení důsledku od samotných Romů. No, to je prostě strategie, jak já jsem ho četla, ona je strašně jako obecná. Ale hlavně jako je to cár papíru, dokud jako se to nebude tak se realizovat. A prostě když už jako něco takového nechám vypracovat, tak by se mělo dohlédnout i na to, aby se to nějak jako v praxi realizovalo. To je první věc. Druhá věc, ano, prostě jsou tu jako neziskové organizace, které jako prostě snažíme se dělat svoji práci a samozřejmě záleží to prostě i na vnímání té veřejnosti a v posledku a na začátku taky na těch Romech samotných, na těch konkrétních jednotlivcích, jak budou nebo nebudou chtít. Ale mi to ještě připomnělo, že se tady řešilo a to mediální vzdělání na těch základních školách a to je jako pokud tak hrozně dlouho už je vypracovaný rámcový vzdělávací program, který by celý vzdělávací systém v Česku měl postavit na ruby. Součástí toho je právě mediální vzdělávání, že bude zahrnutý jako jeden z povinných předmětů, ale fakt se z něj matou. Ale nevím, že by se to dělo a přitom jako v plánu je to tak x let už, jo. Takže ani tohle zavést nový předmět do škol se nedaří, na to pak jako celou hodinu. A já bych teda chtěla říct, že aspoň já vnímám pana Šimáčka, tak já ho vnímám teda jako velmi pozitivně, že to je z mála lidí, který pro tu věc jako něco dělá minimálně, tak jak jsem vnímám situaci zejména na tom severu Čech a tady v těch jako regionech, kde to je možná jako ta půda mnohem horčejší, mnohem výbušnější než teda v Brně. Ono samozřejmě má problémy, ale dá se ještě říct, že v uvozovkách je to tady není v takovém stavu. Když tady byla řeč o Čitance, tak podle vás měl být polomek Čitance české. Jakby se někde třeba základní škola, byste zhodli na nějakých základních pojmech? Tak táčata mají čítanku svoji jako romskou. Já
teďka, kdybych to byla bývala věděla, ale že jsou tam romské pohádky, učí se o romských hudebnících a o umělcích a je to teda vyloženě jako, že na vyžádání. Je to tak, že třeba, že teda učí je moje maminka, to je asi důležité taky říct, a ona si vyloženě tady tuhletu učebnici, nebo tady tuhletu čítanku, nebo písanku, nebo co to je, tak si to jako vyžádal. Čili jako je to rozhodně, jako, určitě to není v povinných osnovách, ale je to možný a je to na tom, kterým jako konkrétním učiteli, který prostě tohleto zvolí. Ne, mi spíš zajímalo, jestli nastane ta doba, bude se na základní škole učit, může si nát, učit Romé, tak co by jako v té učebnici, když to bude jako literatura nebo vlastně dělat, co by tam jako podle vás, které jedno z vás ve třech větách mohlo zaznout, kdo nevím, těch 10 milionů Čechů vědělo, že Romech máme vidět, ale alespoň tohle nevím, že už tam je vůbec nezajímá. Já řeknu jednu větu třeba, který slova jsou z ruštiny, který používám. Slova z ruštiny, který jsme přijali do češtiny. Běžně jako jiný. No, čorovat je podle mě přejatý slovo. Ty slovy asi 20, tak. Jo, třeba i lové, nebo ker. No, kerka. Kerka. A druhé čoklo. Čoklo, čo. Nebo i penka. To jako taky třeba používám, ani jsem nevěděla, že to je z romštiny. Policajti. No, to znamená to čertí. No já to. No kromě toho, kromě těch slov, která jsme už vzali. Ale by fakt záleželo na tom, jaký předmět by to byl, že jo? Jako, kdyby to byla historie, tak třeba ten holokaust. Ale třeba mi se líbí ten nápad toho komiksu, pro, řekněme, pro první stupeň. A tam bych se asi vykašlala na druhý to říkat, oni kradou, nekradou a tak, ale čistě nějak, jako dát to do nějakého toho kontextu, který je těm dětskám blízké, aby v podstatě nerozlišovali tak jako my a Romové, a jako versus Romové, ale prostě jako oni taky chtějí chodit do zoo a taky prostě jako chtějí mít nový mobil a jakože, aby nějak zafixovali. Dokážu představit třeba ve Slavikáři jako nějakou scénku, kde si jako Anička s Pepíčkem jako hrajou a teda zlý bude šíleně, to směřuje někam, co jsem jako nechtěla, ale že to nebude Anička a Pepíček, ale Anička a prostě, teď mě napadá možná, třeba. Jo, že tam budou prostě jenom jako v těch rolích, tak jako se ty děti učí na těch základních jako věcech, že v těch rolích jenom bude někdo, kdo nebude vypadat úplně stejně jako oni. A teď je jedno, jestli to bude jako Dežo, anebo jestli to bude malej prostě větnamský, nebo kdy jiný, ale to prostě to odpovídá tomu, jaký je ten svět kolem nás. Já myslím, že ty náznaky tam jako už snad dokonce jsou. Teda někdo z vás teďka má nějakými školním věci, by to mohl počernit, ale já pocit, že minimálně třeba už táta mele maso, no. Takže vy byste se těm tématům jakože kontroverzním vyhodili, že byste prostě jenom představovali tu romskou kulturu nějakým způsobem. Nebo by tam mělo být něco už, co ty lidi připraví na to, co ty dneska připraví na to, že o těch Romech se prostě mluví divně. Třeba přežil holokaust nebo kontroverzní. Tady to je to směru. Těžko tady tohleto říct, jako co s čím ty děti jako konfrontovali. A proč je konfrontovali, co by bylo možný vnímat, jako kontroverzní v tom, aby... Kdyby jestli by tam mělo být napsaný, o Romech se říká, že nepracují, že jsou jiní, ale není to pravda, třeba. Mně lepší jako kontroverzní tvrzení. Mně taky znamená, kontroverzní téma, tím slovo stvěji. No, mě to pojde, myslím, ale... Ale tak to se nedá takhle ze všeobecnit, že to záleží na tom, jako v jakým stupni a prostě v jakém předmětu a se budu mluvit jako jinak s druháčkem, než prostě nějakým posné třídy. Takže, ale jako podle mě se tohle jako mi se dá, asi by to mě řešit spíš pedagogů. Já bych možná měla, mě už toho napadlo strašně moc a zase to jako odplynulo, tak už nám nakonec vůbec neřeknu to, co jsem říct chtěla, na co jsem se zeptat chtěla, tak to pro mě nějak
zkrátím. Možná se zase vrátím trošku k tomu dospělému, zase od těch dětí a od té mediální výchovy jako k té dospělé populaci, která s těma médiama přichází do styku. Mně přijde, že se tady hodně mluvilo o tom pozitivním a negativním, že to tady zaznělo hodně krát. A že tady zaznělo za prvé to, že teda jsou nové prezentovaly často hodně negativně. Pak tady zaznělo občas názor, že by mělo být víc těch pozitivních příkladů. Tak strat tady tohohle mě napadlo, že tam za sebe osobně cítím hrozně velkou disproporci i v těch takzvaných formativních médiích, nebo těch, co se prezentují jako ty, co mají nějakou ambici vychovávat. Že mám pocit, že strašně velký prostor je věnovaný třeba politikům, to tady taky dneska zaznělo několikrát, téma politika, těch pana Čunka nebo Řápkové, kteří dokážou shodnout a kteří mají nepoměrně větší prostor než třeba bývalý premiér Fischer, který napsal teď takový krátký věcný pro mimocestní vyjádření o tom, jak přeje Romům, aby byli součástí téhle společnosti a byli docenění. Že v tom pozitivním versus negativním vidím velkou disproporci, ale pak si ještě kladu otázku, jestli je to fakt jakoby takhle dobře položený, nebo jestli je tohle nějaká premisa, z které se má vycházet, jako pozitivní versus negativní. Mně osobně třeba nejvíc chybí kontext, to už tady dneska taky párkrát padlo. Mně úplně zoufale chybí kontext a za celou tu dobu, co třeba pracuju ve stejné organizaci, jak tamhle Renata v panelu, jako terénní pracovník, tak jedinej třeba tuhle v nějaké takzvané hospodské debatě, která je většinou plná emocí, tak jsem zaznamenala tehdy, když se někde v médiích těch majoritních objevil nějaký kontext. Posledně to bylo za mě asi Šluknovsko, pořád si myslím, že to byly jenom takové první vlaštovky a strašně moc mě tam toho chybělo. Ale minimálně bylo z mých známých, kteří se v tom vůbec nepochybují a vůbec ty informace nemají, tak se vůbec poprvé objevila nějaká zvěst o tom, že romská rodina může sehnat jedině bydlení na nějaké komerční ubytovně, která je v katastrofálním stavu a kde platí z těch dávek třeba 90%. Takže vlastně ve finále jsme tam, že všechno, co má, tak utratí za bydlení, který je katastrofální. A byla to v podstatě první věc, na kterou se třeba někteří lidi z mého okolí, kteří jsou jinak tady těm debatám nepřístupní, byli ochotní nějakou pozastavit. Přinesli to majoritní média, tady tu informaci, a přestože tady ta situace třeba v Brně je stejná 10 let a i tady Romáci prostě žijou na ubytovnách ve stejných podmínkách strašně dlouho, aby to tady asi zase jenom ti, co se v tom pohybují, tak mám pocit, že to třeba něco malinko jako změnilo, jo? Nebo že ta debata byla najednou otevřenější. Tak já mám možná jenom takový řečnický dotaz, jak ten kontext, jestli je vůbec možný teda do těch médií vnístvíc kontextu, jestli o tom jako někdo stojí, někdo, kdo nutně nečte Respekt a kdo nepracuje v neziskovce a nechodí na zelený čaj. Já si myslím, že to zpravodajství je to takový, bohužel, když se bavíme o těch jako jednotlivých zprávách, tak jako nechce, ne, že by nebylo, ale nechce k tomu být určitě způsobený, protože když chce teda někde kontext, tak na to taky řádově potřebuje to mnohem víc času ty věci vysvětlit a ty vztahy nějak propojovat. Takže v tomto ohledu je to opravdu jenom i jakýsi trend toho, že ještě navíc se ty reportáže čím dál tím víc zkracují. Prostě dřív bývaly reportáže opravdu o něco delší. Ono se i řádově dělá nějaký výzkumy, kolik teda ta pozornost, kdy ten divák přepíná a že to fakt musí být nějaká minuta, 20, já snad teďka to si trošku zrukávu, ale je to jako objektivně tak, že v hledu času těch reportáží se dokonce ještě zkracují víc než jako předtím. A tady v tomto ohledu ty kontexty opravdu jako je potřeba, naprosto souhlasím, ale to je zase, jsme znovu zpátky u těch editorů ochotných prostě ty věci tam jako dosazovat. A když už teda mám jako hlavní zprávu, tak potom k ní teda ještě dotvořím jako věci, které ne že v jedné reportáži mě vystoupí jeden idiot a jeden chytrý člověk, ale že prostě těch reportáží udělám tom tématu jako víc a těch úhlů pohledu bude víc a v tom je ta veřejná služba, v tom je ta vyváženost a v tom já taky hledám ten kontext, že si tu mozaiku nějak jako dotvářím, i když jsem tam přímo nebyla. A musím se teda spolehnout na nějaký zdroje. Novináři, pedagogové, zajímavý. Máme tam někde dotaz tady? Jestli se potřebujeme těch médií, tak to za vás informuje nejvíc. Říkám, že nejpozitivnější, ale neobjektivnější.
pak, když něco, tak tak tu narobá, no, že tam se podíváš ještě i na komentáře a další věci, to jsou moje zkušenosti. Já s tím aktuálně taky souhlasím, už jsem tady zmiňovala deník referendum. A ono se asi dá, já teda musím říct, že to nemám tak, že bych se jako dívala, kdo jak, který novinář přesně, to je, kdo je autorem. Takže v tomto směru spíš jsem zjistila, že se mi stává to, že se tomu zpravodajství začínám čím dál víc vyhýbat. Já prostě nějak všechno na to nemám trošku žádnou nějakou čas, zejména teda vždycky se bavím o těch hlavních zpravodajských relacích na televizi. A samozřejmě zrovna teda věci, které se týkají Romů, tak je dost těžké jako hledat relevantní zdroje v zahraničí, protože ty vlastně neexistují. No, takže v tomto bych asi i tu Romeu dala jako jeden z těch zdrojů, který ve chvíli, kdy teda si to nějak jako chce dát do kontextu, tak no a já si tak jako říkám, že možná tady vlastně nemám co dělat, protože jsem úplně jako před měsícem nebo díl úplně mediálně stop a dávám si úplně od toho jako bojat. Kromě toho, že si tam jako na něco narazím na netu nebo od známých a přestala jsem si kupovat takový časopisy, já nemám televizu a teď jako si koupím nový prostor a ty hlasy. Takže to je dočasný, protože jsem si říkala, že teďka jako nemá cenu se pro mě rozčilovat. Je tady ten vlastně zajímavý nesoulad, že pro vás je Romea objektivní zdroje. Když to z hlediska toho populárního diskurzu, je to ten jeden extrém. Vlastně to je ten, jako, že to, že tady jsou nacisti, tady Romea, a to je ten jako. A já si myslím, že třeba zrovna zítra v Praze bude, kdybyste náhodou někdo v okolo 8 byl, je diskuze, kde je právě Tabery, je tam Jindřich Šídlo, je tam Patočka a ještě někdo. A baví se o konci světa, což předpokládám, že určitě jako, nebo o konci roku 2012 a co přinese. Já se vsadím, že vedle politických témat tam tohoto téma bude určitě taky na stole. Tohle jsou zrovna jako pánové, kterých si myslím, že jako je možný. Jako ty. Ale to je jako totiž otázka toho, ještě když se bavíme, co je teda jako názorová věc a co je jako přinášení těch informací a dávání dohromady, což dělají většinou teda při vší úctě, jako opravdu ti velmi mladí věšáci, kteří se potom rekrutují, je pro ně být tím komentátorem ta nejvyšší meta, že jo. A to potom jako říkat nějaký jména je dost jako složitý a ošidný, protože to zpravodajství to opravdu je docela, jako toto, ta fluktuace je docela jako velká. Tam se spíš ptala po těch editorech, aby vlastně tam ještě nikdy nevidíme nebo nevíme, že pušíme, že tam je. Tak jenom na vás, na to, jak jste vlastně říkali, když se vyjadřujete o Romech, tak jako se nesnažíte jít do toho negativa, protože říkáte, že lidi jsou špatní, můžete se spíš dělat to. To právě jedna z těch věcí, která v tom masmediálním obrazu jako podmíňuje právě ten špatný náhled takhle té bílé majority na ty Romy. Protože ještě když odjdeme od Nového Boru, odjdeme od Šluchovska, tak Romové byli v uvozovkách špatní, protože pobírali sociální dávky, my investujeme do nějaký Romeji, stavějí peníze. Oni se potom vyjadřují jenom pěkně, nejsou schopni jakoby zaslat i ten negativní obraz, nejsou schopni říct, OK, oni udělali chybu. Jo, není to právě ta chyba. Já si myslím, že to první větu, kterou jste řekla, já jsem určitě nikdy neřekla, že bych jako nikdy... No, na začátku jste řekla, že jste nikdy nic negativního. Já jsem řekla, že neumím mluvit o Romech, to jsem řekla určitě. Ale myslím si, že samozřejmě se dotýkáme toho tématu, který jsme tady řešili, a to je ta frustrace, no. Jako z toho, že tady ty informace nejsou. Já taky netvrdím, že Roman má být jediný zdroj, ale je prostě jiný z těch zdrojů. Jako vidím jednoznačně a myslím si, že v Romani pracuje jako spousta skvělých novinářů, který zároveň taky rozumím tomu, že už jsou jako dohnaní v určitých směrech jako opravdu do kouta. A je to samozřejmě z některých těch věcí jako hodně cítit, ale jako ve chvíli, když se tam právě přidáte ten kontext, tak to jako na to, že tomu rozumíte a chápete, proč je to zrovna postavený, takým způsobem je to postavený. To, že samozřejmě se těch diskuzí účastní
většinou prostě jako jinou na cestě slabé nadšení, že běžně. Tam prostě, já si myslím, že za tom disku zase nechodí nikdo jiný na tu Romeo. To je docela fakt jako... Diskuse jsou pak strašně vyhrocený, no. No, to je neuvěřitelné. Proč jsou koncentrovaní na jednom místě? Takže v tomto směru, ano, ale je potřeba právě teda vnímat ten kontext toho, za jakých okolností třeba i ta Romeo jako vzniká, nebo vůbec za jakých jako podmínek ti lidé pracují. A že kdybych já jenom byla jako, já jsem takhle jenom dostala pár nějakých různých SMS, že je úplně srandovní, protože se zabývají lidi, kteří opravdu tak na tom sektoru pracují, opravdu se tím zabývají, opravdu jsou těmi experty a jako přijde mě, že jako to mají opravdu jako většina těchto lidí, mám jako velký obdiv v tom směru, že ten stres a ten tlak jako mnohdy až od těch extremistů uchylných, padlo jen takovou poznámku, že dneska bylo předtím vlastně říkala takovou na začátku velmi zajímavou věc, že to, jak umíme nebo neumíme mluvit o Romech, vlastně i vypovídá o tom, jak vnímáme vůbec jako tu společnost, jaký etický hodnot, jak vnímáme tu majoritní společnost. A já si myslím, že jeden z těch jako problémů je, že vlastně my se tváříme i vůči jako svým dětem, i v těch vzdělávacích, to je opravdu ještě fakt nezbavila. To je vlastně nějaká taková iluze, která je vlastně do jisté míry dost mílná, protože tady do roku 45 rozhodně nebyla jednokulturní společnost a i nadále není. Že vlastně to není jenom o Romech, to je v podstatě i o nás samotný, že my máme jakýsi pocit, že můžeme existovat, že si dokonce můžeme vybrat, že budeme existovat jenom v česko-české společnosti a vlastně nebudeme vůbec muset přicházet do kontaktu s těmi ostatními, že vlastně to není jenom, to jsem si jenom teďka takhle uvědomila, že to je vlastně i jakási multikulturní výchova, že pochopím, že to, jo, ono to začíná už tím, že pochopím, že to, že já si solím polívku takhle, ještě neznamená, že si všichni takhle solí. A není to zase takový průšvih. Jakože si myslím, že tohle je asi i součástí toho mediálního zpravodajství. Je takový to jako, taková ta úzkost, že prostě se něco stane, když nám sem přijdou Romové, Vietnamci, Ukrajinci, tak my přestaneme být česky a zapomeneme prostě na všechno a přestaneme a nebudeme zelený hlavy. To je jenom tak jako chtěla ještě jako okomentovat. Jo, tak já tady tohle taky jsem jakoby vnímala docela intenzivně. Teď se omlouvám všem příznivcům Václava Klause, ale on je pro mě jako prototyp člověka, který právě zastupuje nějaké takové to božství, jako češství, jako to, co patří k tomu, že my jsme tady a jsme Češi, nikdy jsme jako nemuseli emigrovat, tak jsme tady zůstali. Že jako souhlasím s tím, jako co říkáte, že něco podobného jako vnímám v souvislosti s některými, třeba konkrétně s ním, s některými lidmi a mám takovou jako velikou odezvu, takové to jako, my tady víme nejít, jak se to dělá. A my nepotřebujeme slyšet jako názor nikoho jiný. Ještě s tím se jako těžko bojuje, že jo, to je hluboko, to je prostě... Ještě velmi krátká poznámka, ještě mimo jiné mám novou připravenou námět o lidech, kteří tady zakládali neonacistickou scénu v Brně v 90. letech. A to opravdu, oni toho Klause, jsme v nějakých rozhovorech a tak jako jak teda vůbec jako to uchopit a nejsem si jistá, jestli to vůbec jako budu uchopovat, jestli to zvládnu. Nicméně, oni fakt toho Klause prostě milujou. Oni prostě každý chlapí, ten to za nás všechno pojmenoval a to je jako ono, no, tak to je jenom taková známka počáru. Tak, ještě máme nějaké ruce nahoře, nebo jak se díváte na parlamentní listy, jestli jsou jenom dalším ze všech ostatních médií, nebo jestli je to jejich postavení k tomhle problému nespecifické? Já teda musím říct, že parlamentní listy jako třeba šíp nebo nějaký takový další věci, prostě věru, že slušný člověk nečne. Takže samozřejmě to by ale asi bylo na další diskuzi, že někdy zde známe tady tyhle problematiky, na to, jak rozhodně hrajou jako velmi špatnou roli v celé toho diskuzi. A navíc jsem slyšela, že tam nějaké napojení přímo na dělenskou stranu, nebo na Balkanskou. V tomto směru jako jenom vím, že je to zlo, ale nevím o tom nic víc. No já jako vím, co vlastně už vyšlo jako z rozhovoru s Pavlem Pečinkou, takže ten člověk, který napsal ten živý článek, to je osoba, která byla z dělnické strany vyhozená, je to tak
je to tak, takže tam jako nejspíš nějaké jako napojení toho smyslu bylo, ale zda je to skutečně jako platforma pro jako nějaký odpor toho typu, tak nejsem schopná úplně říct, nebo povíš. Tak to byly ty věci jako vedení těch kalamitních listů není spojený jako přímo s politickou stranou, ale myslím, že ty senzace, takže pokud se tam toho člověka pěstovali a už i ta dělnická strana, teda mě na tak jo, takže já vám děkuju, vám všem, kteří jste tady vydrželi, přetáhli jsme 2 hodinky, ale myslím, že to bylo zajímavé podívat se na ten problém Češi, Romové, Romové, Češi s tím, že se vlastně zaměříme na ty Čechy, na to, jak mluví, na to, co dělají, na to, co. Já bych možná ještě říkala úplně na závěr, že to dneska je něco, že já jsem tady ještě zároveň měla jako jednu poznámku, že bych chtěla právě rehabilitovat, ona to není žádná novinka, protože já jsem se toho dostupla rehabilitovat slovo nepřizpůsobivý, protože já si prostě myslím, že je dobře, když je člověk nepřizpůsobivý a když a je dobře, když člověk jako nepřijímá ty mediální ataky nebo sdělení a taky možná zakončí jako výkřikem, jako buďme ještě víc nepřizpůsobivý, než ne, tak. Buďme přizpůsobivý. Tak, děkuju hodně našim. Vám, že jste vydrželi a ještě tady máme Aničko pozvánku na příště. Já nevím, kdo tam to je. No takže příští zelený čaj, no pokud by vás to zajímalo, bude 12. června. A tady se odehrávat bude to ale v 18. hodin a tentokrát bude téma neméně nelehké a stejně tak závažné. Téma se jmenuje Večera, spravedlivá společnost a bude to vlastně rozhovor Elišky Wagnerové, bývalé ústavní soudkyně, s jednou z, vlastně, z hlavních koordinátorek iniciativy pro ALT a socioložkou z Akademie věd Terezou Šteklovou. Bude to mít v podstatě formu jakéhosi dialogu, který potom bude otevřen do publika, takže určitě přijďte, chcete tedy vidět, jak to udělat a to je spravedlivou společnost. 18 hodin 12. Díky.